A jsme živě. Vypadá to dobře. Chápeš to? Jo! Tak ještě uvidíme, jak se nám načtou ty komentáře. Tak jo, takže se musím to rozdýchat. Tak není nastavení sledující. Tak dáme do chatu, můžou přizvat všichni diváci. Tak. Dobrý den, přátelé. Jdeme živě. Až se nám to podařilo hned na poprvé a já bych sem požádala zase někoho, kdo nás sleduje, protože vidím, že už se začínáte připojovat, jestli máme zvuk v pořádku a jestli tady uvidím ty komentáře, protože minule mě to nešlo, opět jsme měli malinký problém, ale tentokrát opravdu malinký. Já se jmenuji Ksenie Bodorík-Pilíková, na Facebooku mě můžete najít pod... Na, dobrý den, tak a jdou nám i komentáře. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, to mám radost. Ježišmarja, to asi poprvé za tento rok, ty, co mi to jde. To povedlo. No, fakt, jako nějaký jiný, ty konstelace, úplněk, jo. Takže já jsem jmenuji Ksenie Bodorík-Pilíková, na internetu mě můžete najít pod mojí facebookovou stránkou Aromadary a moje webové stránky se jmenují energieodksenie.cz. A mám tady opět již po druhé velmi vzácného hosta, MUDr. Zbyňka Mlčocha, bylinkového lékaře. Může se představit a začít. Tak dobrý den, ahoj. Já si myslím, že mě víceméně všichni znáte, buď z mých webových stránek bylinkyprovšechny.cz nebo z Facebooku, kde mám vlastně velkou skupinu, kde jsou desítky tisíc lidí, takže já si myslím, že skoro bytečně nějak představu. No, bylo pár lidí minule, kteří byli velice překvapení. Že No. A měl jsi tak nádherné to vysílání, že úplně prostě se ptali, kde, co a já. Jakékoliv živé vysílání, pokud s tím samozřejmě souhlasí můj host, je na mých stránkách Energie od Ksenie zdarma pro vás. Tam je historie prostě všech vysílání a Zbyňeček tam má též. A nebo na YouTube. Na YouTubeku, tam také, jo, ale já zatím jako nějak moc se nesnažím YouTubeovat, takže spíš na těch mých stránkách, anebo samozřejmě tady v této skupině bude možné dohledat. Ale víš, co se někdy stává, když mě třeba, někdo lidi vidí poprvé, a třeba když mě neznají jako z internetu, tak si vždycky myslí, že jsem nějaký starý pán, jako bylinkář, nějaký starý doktor. Ano, a ty jsi takový jako mladěch, čtyřicítka nebo tak nějak, no. Tak já už jsem padesátka teda, jako, jo, tak jako bacha na slova, nebo to tež může být poslední vysílání, jako, jo. No, takže, no. Dobrý začátek. My máme dnes poradnu a bylinkovou a mám tady připravené i nějaké eteráčky, protože Zbyňeček chtěl jakože si oňufat, protože to většinou používá na uvonění a ne jako, nechci říct léky, to se nemá používat toto slovo, ani léčení, když nejsme lékaři, ale tak vzhledem k tomu, že mám po boku lékaře, tak vám budu ukazovat eterické oleje, které třeba budou nápomocny k našim tématům. A to bude dobře, protože já eterickým olejům rozumím celkem málo, takže je dobře, že jsi tady ty. Takže super. Budeme doplňovat vzájemně. Ano. Tak, takže první nějaký dotaz, vysoký tlak jsme měli, takový ty běžný, že jo? My jsme si v podstatě, nebo vlastně v těch komentářích na té tvé skupině, tak tam byly... Na skupině jakoby... Přírodní lékárna Aromadary na říct. Facebooku. Přesně tak. A Zbyňeček má bylinky pro všechny, jak webové stránky, tak Facebook. Facebook. No a vlastně v té tvojí skupině vlastně byla možnost psat komentáře a byly tam dotazy různých lidí. Já jsem si vlastně některý z těch dotazů vypsal. A začneme teda těma lehčíma a skončíme tím nejtěžším, což je štítná žláza. Ano, štítná žláza. Jsme se nakonec rozhodli. Ano. A nakonec budeme o té štítné žláze vykládat 4 hodiny, ne? Je to možný, to je celkem složitá problematika. Ano. Tak jeden z prvních dotazů tam byl vlastně plíseň kůže, plíseň nohou. Tady v podstatě je dobrý, že se propojí trošku jakoby ta aromaterapie. Dobře pomáhá na plíseň jakoby třeba mezi prstama na nohách nebo jinde třeba takový, když máte třeba na trupu takový ty fleky, takový ty hnědy, tak to většinou bývá vlastně zapísnění vlastně té kůže. A dobře tam pomáhá jablečný ocet, ale je možné také použít tinkturu z netýkavky žláznaté.
Kavka žláznatá je taková rostlina, která roste na březích různých malých potůčků nebo i velkých řek. A z ní se v podstatě dělá tinktura a ta tinktura je silně, silně protiplísňová. Dá se právě používat převážně zevně, ale dá se i vnitřně, takže ona jakoby má dobrý, vlastně jakoby silný účinek na plísně, takže hezky jakoby likviduje. A z té aromaterapie tam by se hodil určitě tea tree oil. Ano, mám zde připravený tea tree oil. Já ho mám teda prosím vás v takových velikých baleních, protože pracuji s hodně lidmi. Vy potřebujete třeba, stačí vám kolikrát 1 ml, protože 1 ml je 23 až 30 kapek podle kapátka. Já hodně používám eterické oil, takže já mám velké balení. Jo? Takže máme tu tea tree, to je eterický olej, jestli si chceš nufnout. Já ho znám, já s ním mám. On je takový jako lékařský, jako lékařská dezinfekce skoro. A pozor, máme i hydrolát, to jsem ani nevěděla, já nejsem připravená na, jako jo, to jsme se hezky zhodli hned. A tady mám vlastně, ano, tady mám zelený čaj a myslela jsem si, že jsem si vzala hydrolát z tea tree, ale existuje i hydrolát z tea tree, taky třeba od firmy Landromé nebo Ošady. A ten hydrolát, to je perfektní v tom, že můžete rovnou stříkat prostě třeba na ty nohy. Pokud byste chtěli s eterickým olejem, tak je dobré to zředit z rostlin. Olejem. Tady se nabízí tamanu olej nebo nimbový olej, protože ty jsou oba dva silně protiplísňový, antibiotický, zároveň docela nelibě vonící a tím pádem, ale když my si dáme třeba do čajové lžičky jednu kapku tea tree a pomažeme si mezi prsty tu plíseň nebo prostě někde, tak to nebudeme tak cítit, jako kdyby jsme si to třeba dávali na obličej, což teda ten olej zrovna samotný, tak to nedoporučuji. Když je to nelibě vonící, tak ta plíseň pak uteče. Uteče toho víc, teda jako jo. Tak já jenom si vezmu, protože si tady máme nějaké další dotazy, ale ty se pak ještě napíšeme na příště, protože Zbyněček si toho připravil hodně, ano, a ta plíseň teda je, může být i ve vlasech, jo, takže tam třeba právě jsou vhodné třeba ty hydroláty, protože některé ty eterické oleje by se neměly dávat do blízkostí třeba nosu nebo hlavy kvůli prostě a ty mi to vypadlo kvůli prostě epilepsii, jo, a tady podobným těm věcem, jo, protože oni jsou opravdu silní, když to ten hydrolát se získává pomocí destilace, zároveň s tím eterickým olejem, toto velmi podrobně vysvětluji v mém online kurzu Vstupní brána k srdci aromaterapii nebo online klubu Moci si pomoci, zároveň vedeme různé kurzy, kde destilujeme, takže to tam ukazujeme, jak to prostě kape dohromady. A ten, ano, napijeme se na játra. Vlastnočka. Mám dneska čaj na ledviny a játra, takže se tak jako refreshujeme, jakoby dáváme se do pořádku. Ano. Nabíjíme se, to je to správný slovo. Já jsem se skoro teďka dubila, ale pardon, že refreshujeme. Zdravím, jsem jediná, komu nejde zvuk. Vše OK, mi píšou. No. Asi snad dobrý. Mělo by to být všechno OK. Já to tady zkusím. Refreshovala až moc. Ano, já jsem se refreshovala až moc. Když to povídej, já si to tady takhle zkusím. A ještě potom jedna věc vlastně, pokud má člověk... Takže jste jediná. Jo, tak jste jediná. Tak, jste jediná. Zvuk jde. Ještě u těch plísní teoreticky by bylo možné snížit vlastně množství ve stravě složitých cukrů, takže v podstatě jakoby zredukovat některé cukry. O tom si ještě potom budeme povídat u ulcerózní kolitidy. Ano, já tady jenom. Ještě zkontroluji, povídej, když tak dál. Jo? Pak další dotaz tam byl parodontóza, což vlastně znamená, že dá se říct, že dáseň ustupuje od jakoby zubů a vlastně obnažuje se vlastně jakoby kost a tam dobře pomáhá tinktura z turánky kanadské. Turánka kanadská taková bylina, která celkem všude je vidět, všude jakoby roste. Teďka momentálně v tuto chvilku víceméně kvete, takže je celkem snadno k dispozici, nemusíte nikam jezdit do zahraničí, prostě turánka je tady všude kolem nás. Máš něco? Mám eterický olej, já mám eterický olej z turánky kanadské se používá konkrétně tinktura, takže v podstatě nějaká ředina na výplach úst a když trošku i pokryte té tinktury, tak se nic zásadního nestane. Turánka kanadská je léčivá rostlina, vnitřně není rozhodně jedovatá, takže se může normálně používat. Erigero. Erigero canadensis. Kanadská. Tak si můžeš mě, to je velmi zácný eterický olej, to asi ano.
před třemi lety, dám ti než nufá se zvíčka, protože z toho by to byla větší darda. Je zajímavě, je krásně vonící. My jsme ho byli destilovat před třemi lety v Itálii, letos jsme u toho stejného byli destilovat zase echinaceu, kdy jsme sbírali 60 kg květů, trvalo nám to 4 hodiny a z toho bylo 20 ml etrického oleje z echinacei. No a když se vrátím teda k tomu erigenon, třeba jsem ho říkala dlouho erigeron, jo, ale to erigenon, tak tento eterický olej v té Itálii právě používali třeba při koronaviru, jako hodně antivirový a jako takovou ochranu při tom koronaviru, erigero. Ano, tak to je turenka. Jo, to je zajímavý. Já jsem věděla, že to zmíníš. No. Tak ještě jedna z bylin, které jsou velice dobrý vlastně na problémy dá se říct, že jedna z nejlepších je ratanhový kořen, ze kterého se vlastně taky dělá tinktura, víceméně to použití je podobný, takže zase na ty výplachy dutiny ústní. A ratanhový kořen v podstatě je asi snad jedna z nejlepších rostlin na problémy s dásněma. Samozřejmě nějaký takový ty banální záněty dásně, tak tam se dá použít s přehledem klasicky ta šalvy a podobně, takže tato taky hezky jakoby uzdravuje ty dásně. Že popravdě zvuk je zvláštně zabarvený. Aha. Zvuk v klidu, já slyším. My máme nové ty porty. Ano. A já nemám zabarvený zvuk, že v tom. Já se teda omlouvám, že zase jako tady budu teda... Já to tady zkusím. Ano, já jsem se refreshovala až moc. Když tak povídá, já si tady, takhle zkusím. Ještě potom jedna věc vlastně. Ten zvuk silnější, ale jinak asi dobrý. Tak nebudem to škrtat, takže zvuk já už škrtám. Já se omlouvám, ale zvuk je velmi důležitý, zvlášť, že chceme mluvit dvě hodiny, jo? No. Takže tak. Takže to byla problematika, ne, pohodě. Takže to byla problematika dásní. Takže vlastně dutina ústní dásně. Jde nám to celkem rychle, ty dotazky. To se zeptala, že počeme, no. No. Dutina ústní dásně, ano, tam se taky může kloktat, hodně se doporučuje třeba šalvěj, ta je výborná, máme i hydrolát šalvěje, eterický olej šalvěje, neužíváme vnitřně, protože obsahuje tujon, což je toxická látka, a já tady mám třeba, ty jsi minule obdivoval náš peliněk, a my máme náš peliněk bylinku, která nám roste v lese, a já tady mám pro Zbyněčka eterický olej z pelinku ze sozové rose, který je velmi, velmi krásný. A ten je taky specifický, protože pilinek je jako bylinka, že ani neotvíráš, jako to silné, silný, že? To jo. Takže sozové rose, pelinek, ale ten eterický olej i šalvěj lékařská se používá velmi opatrně, protože právě obsahuje ten tujon, který je toxický. Učeně jsem slyšela, že je potřeba ho mírně povařit, myslím, že to bylo v Matioliho herbáři nebo někde, a tím pádem se ten tujon zlikviduje. Ty tujonu se jakoby sníží, mělo by se snížit údajně, no. Jinak v podstatě pelíněk je taková bylinka, která, že v podstatě dá se pěstovat, ten třeba nějaký pelíněk estragon a podobně, ale je to i rostlina, která roste běžně, pelíněk černobíl, to je takový klasický, který prostě vidíme v nějaké škarpě všude možně. Toto byl pelíněk roční. Jo, tady pelíněk roční od sozové rose. A pelíníky vlastně jsou takový ty hořčinky, a vždycky, jak je to nějaká hořčinka, tak dobře dělá trávicímu systému a játrům většinou. Ano. Takže v podstatě dá se říct tak, a ty pelníky ještě mají tu schopnost, že redukují množství hnilobných a kvasných bakterií, takže když máte nějaký prostě špatný trávení a nějaký nadýmání a podobně, tak zrovna ty pelníky jsou jakoby dost vhodný. Pardon, léčivý rostliny zrovna tady na tyto potíže. U mě zvuk normální, výborně. Tak to jsme rádi. Tak. No, další dotaz. Další dotaz tam byl na vysoký krevní tlak. Vysoký krevní tlak je problematika, která se hodně často řeší. Já v podstatě mám takový nějaký svůj v úzovkách protokol, který celkem dobře funguje. Vlastně v první fázi se používá hloh obecný, používají se spíš květy, kdy se z ní dělá tinktura, která se užívá po dobu 3 měsíců. Dají se používat i plody hlohu obecného, a ty plody mají spíš účinky na cévy, že jakoby čistí cévy vlastně od aterosklerózy. Nánosu. Ateroskleróza je v podstatě takový to zvápenatění v cévách, nebo jak to by říct velice jednoduše.
kornatiní tepen, se tomu říká vždycky, jo? Takže kornatiní tepen, takže tohle léčí dobře právě ten hloh, respektive ty hložinky, ze kterých se dají dělat i kompoty a podobně, ale vlastně dá se zase z toho dělat i ta tinktura. Ale jak jsme vlastně říkali, ten vysoký krevní tlak, tam se spíš používají ty květy, případně ty plody na to čištění těch cév, používá se to teda vlastně ty 3 měsíce. Pokud by to nějakým způsobem nezafungovalo optimálně, tak se potom přechází na jmelí bílé, který se vlastně taky potom používá zase 3 měsíce. A když by to ještě pořád nepomohlo, tak potom se přechází na šišák bajkalský kořen. A většinou jakoby u těch lidí už tak ta první série, nebo jak to nazvat, už dobře pomáhá, takže většinou už ten hloh, případně když najdou na to jmelí bílé, dobře pomáhá a postupně si redukují léky a zlepšuje se vlastně to jejich zdravotní stav. Ideálně samozřejmě redukovat léky pod dozorem lékaře, s tím, že vlastně ti lidi, kterým se snižuje krevní tlak, tak potom můžou třeba se jim trošku motat hlava a podobně, což v podstatě tady je v pořádku, protože vlastně ten krevní tlak se jim snižuje a vlastně ty léky, které berou, tak ještě jim to snižují, takže vlastně jakoby to nabíhá souběžně a to je už důvod, proč redukovat ty léky na ten vysoký krevní tlak, takže logicky to tam v podstatě jakoby nabíhá. Ano, výborně. Dobrá je taky bylinka, která se jmenuje křidlatka japonská, to je můj takový oblíbenec, ze které se používá kořen. A ten kořen je takovej hodně univerzální na ty naše civilizační nemoci. On snižuje vlastně krevní tlak, ale současně pomáhá i na vysoký cholesterol, na vysoký cukr a vlastně třeba i pomáhá na některé infekce, jako je borelioza. Takže tam vlastně se používá ta křídlatka jako docela silné antibiotikum. Takže je to úžasná rostlina, která roste kde všude možně, v podstatě my se ji snažíme likvidovat. Je to... Tu křídlatku právě znám díky tobě. Mm-hmm. Protože dřív jsem na boreliozu samozřejmě znala od štodla štětku, tak jak jsme se minule bavili. No. A ta křídlatka, to si myslím, že si přišel s tím jako první, nebo já jsem prostě moje první informace o tom, že křídlatka japonská, která roste také u nás všude možně, že působí právě na tu boreliozu, tak to jsem přišla, to mám informaci od tebe. Mm-hmm. A já si musím přiznat, že to nemám přímo od sebe, ale mám to od bylináře Vladí Vytázka, který mě vlastně na blinkové vycházce tak jako by nějak oni začal mluvit, jako no, je to takový invazivní plevel, že to tady roste, že jo, já to boreliozu to léče, tak a já jsem si jako tak jako nějak zaujalo, že jo, jakože, a pak jsem to jsem začal hodně studovat vlastně v zahraničních zdrojích a teda dozvěděl jsem se, že to neuvěřitelně jako účinná rostlina, takže velice, velice jako pomáhá. Já právě se dívám, že já tady mám knihovnu a já mám od pana Vládi Vytázka nádhernou knihu. Stanová, že teďka co, a protože já mám knihovnu jenom samé bylinky, ne to je, ano, Vláďa Vytázka, můžeš tu zelenou, tady tu venku, ano, výborně, no vidíte. Uděláme reklamu Vláďa, bude rád. Vláďa mě sice asi nezná, ale zná Zbyněčka. Takže toto je krásná knížka, Můj bylinkový svět od pana Vládi. Ano, Vládi Vytázka, který zase tadyhle inspiroval Zbyňka. Jinak já mám Vláďu Vytázka moc rád, jakoby moc krát jsme se viděli, jsme přátelé, nějakým způsobem si jako pomáháme, předáváme si sazenice a podobně, takže určitě je to skvělý člověk, je to takový srdcář a prostě ty bylinky jako miluje opravdu velice, takže Vláďa dělá různé kurzy, přednášky a tak dále, takže velice doporučuju k němu jít. A kdo má spíš rád hodně takový to naciťování těch bylinek, takový to jakoby, jak na něho působí ta bylinka, tak zrovna Vláďa Vytázek je na to jakoby dobrý, protože já třeba jsem hodně jako takový technický, že spíš jako ty nemoci a Vláďa jako to, jak na něho působí ta bylinka prostě. Jsi prostě postižený lékař, no. No jo, no. Takže Vláďa Vytázek je úžasný člověk a z Litovle, říkám, dělá přednášky, kurzy, takže ano, jít k němu. Velice doporučuju. Tak, děkujeme. Takže to byla ta křídlatka. Jinak vlastně, jak ty se zbavila ještě, to jsme zase teda odbočili, nicméně času máme relativně dost, dá se, ohledně té boreliozy, a tak vlastně kromě té štětky, tam se používá kořen, pak je dobrý ještě topol pupený, to vlastně ano. Paní magistra Podhorná třeba používá. Topol černý jsem ještě, ano, no, topol no. Černý, že je. Eterický olej topol mám tež, ale ten mám dole, protože ten já moc ráda teď používám, ale eterický olej z topolu máme taky a on vlastně tam má ten latinský název populus, to znamená, že i proti populismu a je výborný na strachy, úzkosti, je vynikající právě, dá se sehnat u firmy Ošady, já tu mám jiný eterický olej, takhle vypadá firma Oschady, ano, protože já těch firm mám víc,
Jo, nemám jenom jednu, těch skvělých firm je víc. A tam potom, když zadáte, že chcete stopolu eterický olej, tak vám to paní Marie Noé vám to objedná. Mm-hmm. A ten topol nepoužívá se náhodou v bachových esencích? Tam vidíš, ano, tam je taky aspen, ale zároveň, jak ty si začala s tou žláznatkou, s tou Ipatiens, s tím, netýkavka žláznatka, tak ta je taky právě bachovka. Já jsem chtěla, jsem čekala, až jako domluvíš, jo, ale to se učím, stále se to učím, neskákat do řeči. A pak jsem na to úplně zapomněla, jo, protože jak ses tam právě bavil na ty plísně o té netýkavce, tak máme Ipatiens, což je můj svým způsobem trošku konstituční trošku konstituční bachová esence, to je pro takový ty neskákat do řeči, jo? Ti, co rádi skáčou druhým do řeči, jsou takový jako víc na ty játra, takový prostě jo, energetický, no a právě ten aspen, tak ten je právě na ty strachy a úzkosti, samozřejmě, že tam máme na ty strachy a úzkosti více i eterických olejů, i těch bachových esencí, bachová esence je energie z rostlin, nemá z vůni nic společného, tak ten aspen, to vlastně, že se třepe jako osika z neznámého důvodu. Jo. A to já právě doplňuji tím eterickým olejem stopolu a můžete to doplnit bylinkou právě na tu, z těch pupenů, to je vlastně gemoterapie, paní Podhorné, ta je tím hodně známá, ta to má právě zase od pana Janči a Zentricha. A když to takhle krásně všechno propojíte, tak, protože vlastně, jak si říkala, že ten Vláďa, pan Vláďa Vytáhl, neznám, čili pan Vláďa Vytásek, to propoje, tak já se taky jako nacituju a tak a každá ta tinktura, eterický olej, hydrolát, bylinka, bachovka, všechno je to vlastně jako jiná dimenze, jiný portál, kterým dokáže právě ta energie té stejné byliny vstoupit do jiné té dimenze toho člověka, do jiných vibrací a je to dobrý propojovat. No, vlastně tu borovinu právě používám převážně tady ty rostliny, které jsem jmenoval, to znamená ta křídlatka je tam, topol, štětka a ještě tam používám přestup léčivý, to je jedna z rostlin taky podpůrných. Přestup léčivý, ty jo. Myslím, že se mu říká smilax, nebo nějak takový ještě má druhý názor. No. Taky přestupa a jsem ještě poslední nevěděl. Taková záležitost je hálka, a to je vlastně... Ano, hálka, to no, teďka, tě nechám mluvit, ale hálky právě teďka rostou, máme přátelé. Konec srpna. Ano, to si pamatuju, protože dnes, jo. Ano. Ale hálky právě už se začínají objevovat. Oni to jsou vlastně kdyby napadené rostliny. Žláznatka? Žlabatka. A to vypadá jako, že to je nakažené, ale ono to je zdravé. Mají to i dubíci, jo, tady se duběnky, má to jako spoustu tady těch rostlin. A teď jsem si všimla právě, že už jsou hálky. Už jsou ale tak aspoň 14 dní, co takhle sledují. No, tak to si taky můžete dát do tinktury, to je tady tinkturárna, ano. Jo. No vlastně má teda tinkturu, vlastně, která se jmenuje Borex, jako Borex, protože my nemůžeme říkat, jak ano, se jmenuje. Borex. Ano, protože nemůžeme říkat, jakoby, jak pomáhají blinky, ať víme, že pomáhají, tak EU říká, že nepomáhají a tak dále, to celkem hodně složitý. A já mám teda tinkturu vlastně a v té mám tady ty rostliny a mám i tam i tu hálku a to z toho důvodu, že borelioza hodně rozhodí imunitu, jakoby docela zásadí podle vlastně celostního pohledu jakoby hodně a tam právě ta hálka hodně srovnává zase tu imunitu, jakoby zase dává do pořádku, tak jak mají být ty správné ty krvinky a tak dále, ty protilátky. Takže hodně ta hálka pomáhá, takže z toho důvodu používám i tu hálku do té směsi. A vlastně jak říkala ta žlabatka, to je takový malý hmyz, on jakoby naklade na listy růže šipkové naklade vajíčka. Současně vlastně v těch vajíčkách jsou růstové hormony jako pro rostliny a díky tomu vznikne taková, když je na čepici tady to nahoře, jak se tomu říká. Škoda, že Šošolka nebo kulík, ne, takový to nahoře, jak je tady. Tak prostě, nevím, něco, prostě takový... Bambule, vypadá to hodně podobně, no. Však když tak mrkněte na YouTube, na Google a tam vlastně uvidíte hálku, takže vlastně... Já jsem psala někde na mých aromadárech, jsem psala minulý podzim o té hálce o duběnce, protože jsem je vyhledávala a určitě se o tom budu zmiňovat i v mém online klubu Moci si pomoci, protože teďka nastává ten čas. No, a jak se zbavil právě ještě o té imunitě,
dítě. Hmm. Tak pro mě třeba, nevím jak pro tebe, to mě hodně zajímá, ale pro mě, i co jsem třeba tak vyčetla z těch všelijakých moudrých, starých, nových, moderních knih a herbářů, echinacea. Hmm. Právě, že echinacea je nejvíc imunostimulační rostlina, která má samozřejmě taky své kontraindikace. My jsme jí byli, tady máš eterický olej echinaceu, jak jsem říkala na začátku, jsme jí byli destilovat a v mém online klubu Vstupní brána k srdci aromaterapie jsou videa i popis, všechno. Ta ostrá vůně docela. Tak ona je ostrá, ona je takový ježek, pichlavý, je vlastně, když jsme se k ní prodírali tím polem, tak tam byly pavouci a motýlci, jo, ona je opravdu i spirituálně hodně navýš, je to třeba, když jsme byli destilovat slaměnku na hvaru zase, což je taky vynikající silná bylina, ale ta je spíše zase tak jako na ty svaly, traumata a tak, to taky, že máme tam svaly, tak to pak budu zmiňovat. Myslím si, že tu máme někde ten eterák, co jsme destilovali zase na hvaru. A ta byla, i když je to eterický olej hodně silný, tak přesto byl víc hladící. A ta echinacea, to byl opravdu mazec, jo, poškrábaná. Teď ještě ty včelky měly ten med, nebo co to mě na těch nožičkách žlutý, med. Měli med, jo. Takže, protože bychom právě se rozhodovali, jestli budeme stáčet náš med nebo ne, jo. Takže asi mi to utkvělo v hlavě. Ale prostě ten pil, to znamená, že tu echinaceu možná, že já jsem měla, normálně jsem měla alergii, jo. No, hodně mě překvapilo a je to jedna z velmi silných rostlin pro mě echinacea. Že ti napadlo zrovna to slovo ježek, proč to napadlo? To mě no, protože ona je takový pichlavý ježek, to nemůžeš ani vzít, a ještě když to uschne, tak je to fakt jako pichlavé a normálně to poškrábe. No, točíš ten název echinacea, to je od slova echinos a echinos to je ježek. Protože vlastně oni pojmenovávali podle toho, jak viděli, že jo. No. Akorát do té echinace je jediný takový problém a to nás upozorňovala paní doktorka Šimková, vlastně, která dělá tradiční čínskou medicínu, že echinacea může zhoršovat autoimunitní nemoci. Takže vlastně u té echinace je potřeba jakoby nějakým způsobem opatrnost. Tak to je to, jak jsem říkala, že není pro každého, protože opravdu ona je tak silná, že může až jak kdyby nabudit ten imunitní systém a přebudit, že jde vlastně proti tomu človíčku samotnému. No. Jinak u té echinace se používají celkem, pokud máte třeba nebo nějaký začátek nějakého těžšího zánětu, třeba nějakou angínu, což je relativně těžké zánět jako hrdla, tak tam se používají celkem velké dávky. Tam se používá co 20 minut, v podstatě se má používat 8 kapek vlastně tinktury, což je opravdu hodně. Nicméně právě tím, že vlastně je ta dávka hodně velká a že tam dostatek toho echinakosidu, což je takový ta látka vlastně, která je silně imunitně aktivní, nebo imunomodulační, se správně říká. Imunomodulační, ano, jako modulace, že to upravuje. Tak díky tomu právě se může zastavit vlastně ten zánět těžký. Já mám echinaceu. Fakt jako to je velmi, velmi silná entita, když to řeknu takhle. Já jsem se asi setkala je třeba v Indii nebo tak, ale ne jako tady, že by rostla až tak, je třeba pelinek dobrý, jo, všecko dobrý, ale ta echinacea, fakt to byl mazec, jo. Pak ještě taková jedna echinacea, a to je taková indiánská, která má takový ty tenoučky okvětní plátky nebo lístky, vždycky s botanikem se vždycky hádáme, jestli plátky nebo lístky, asi plátky, budíš. No a ta právě pije údajně ještě výrazně účinnější, ale hůř se pěstuje, jakoby docela těžko se pěstuje, je to těžký vlastně, že máte na zahrádce udržet a tak dál. A z echinacei se sbírají převážně dvě věci, a to je kořen. Takže v podstatě, když má někdo hodně té echinacei, což mi třeba mám pár přátel, kteří je teda taky pěstu u sebe na Blinkové zahradě, a mám tam nějaký 3 rostlinky, ale mám třeba přátelé, kteří mají opravdu jakoby lán, takže oni se toho chcou zbavit, že jo, tak řeknu, přijeď prosím tě na podzim a tady si vytrhej si těch kořenů kolik chceš. Takže kořeny se sbírají a ještě potom se mají sbírat okvětní plátky, vlastně ty růžové. Takže to jsou taky dvě věci, které se sbírají z echinacei. My jsme echinaceu celý ten květ, protože tím, jak jsem tam viděla prostě ten pil a prostě tu energii těch motýlů a včel, tak my jsme celý ten květ echinacei naložili do medu.
Jo, protože vlastně ten eterický olej je zase vevnitř, jo, takže a to tam necháme třeba, dokud to nesníme, jo. Takže a roste nám v lese, já bydlím v lese s manželem a roste nám tady echinace, se tu daří, jo, nevím jestli, protože ji tak miluju, jo, ale prostě daří, protože ne každému rostlinstvu se zde daří. To možný, že vlastně ty rostlinky, které máš ráda, tak jim posíláš nějakou energii. Tak já je ale miluju jako všechny, jo, no ale prostě no. Takže tak. Jo, takže určitě ty bylinky asi nějak. To by právě řekl dobře ten Vláďa Vytásek, jak ty bylinky jakoby nás cítí a jak my cítíme je. Jaká je tam ta interakce, takže asi to tak jako je, no, že když tu rostlinku máš ráda, tak ona to cítí. Takže to je taková jakoby suvečka. Tak. No. Výborně. Jo, můžeme dál. Dobře, jsme se hezky jakoby zapovídali třeba o echinace, což je taková, že bylinka jakoby zajímavá z více pohledů. Dobře, málo kdo třeba ví, že existuje i ten eterický olej, který je teda mimochodem hodně drahý, protože jak jsem říkala, my jsme sbírali 60 kilo jenom těch květů, to jsme stříhali, a 4 hodiny a z toho jsme vydestilovali 20 ml eterického oleje, ale samozřejmě počítá se i ten hydrolat a on má zase úplně jinou tu léčivou jako léčivou sílu, než třeba ten kořen nebo ten čaj, protože na ten čaj si nedáme 60 kilo, ale dáme si prostě pár těch lístečků z té echinace, to zalijeme buď alkoholem nebo vodou a požíváme, jo, pijeme. Jo, a tady právě se musí kapkovat, je to opravdu 1 ml. Letos v roce 2021 stál 50 euro. Jo. Žádná láce. No, tak máme dražší eterické oleje, jo, třeba takovej oud, jo, nebo prostě to jiný. Ne, oud to je Ježišmarja, můj nejmilovanější. To je, Ježíši, no to je prostě agarový strom. Aha, tak, aha. Agarový strom, já se zapnu tady, jo, moment, jo. Odlářská. Jo, odlářská, jo, to ano. Odlářská, no, orlý strom, agarvůd, agarové dřevo. A z toho se dělá, myslím, že i nějaký, že vykuřovadla se dělají. Určitě, vykuřovadla, ale tam je to mám zase to v mém. Něco jiného úplně. No, vykuřování, tak nemáme na mysli nějaké sexuální, ale vykuřování bylin, pryskyřic a dřev. Ano, protože já vždycky vykuřujete doma. Ano, a někdy dostanou jako odpověď, kterou bych třeba zrovna nechtěla slyšet. Ano, takže vykuřování je, to je třeba zase perfektní na to, Kateřina polívková dobré vůně .cz a já samozřejmě mám také v mém online klubu Moci si pomoci o tom povídání, protože my se málo kdy dostaneme k pravému dřevu z agaru, ono je potom i takzvané falešné, takzvané krokodýlí dřevo, jo, a ty tam mám k tomu prostě, jak to tam sbírá a tak dále, jako takový povídání právě zase od pana Rimera, rimer.cz, od kterého mám taky kurzy vykuřování, už dlouho, takže a ten má i právě tomu věřím, takže tam si já od něho nakupuju třeba tyhle ty exkluzivní a luxusní záležitosti, které nejdou vypěstovat prostě. Pana Rimera jsem poznal osobně, takže a myslím si, že asi je to jeden z nejlepších jako v uvozovkách vykuřovačů vlastně u nás v České republice. Není z nejlepších, jeden není v uvozovkách, je pak jako nejlepší. i pro mě je to prostě dělá si už od 90. let a chytilo ho to natolik, že prostě má opravdu velký e-shop a jako je opravdu cestoval. Ale nejenom tom, ale přesně tak, že on vlastně hodně cestuje, ale snaží se vlastně ty nejlepší sehnat pro ty lidi a tak, takže on to jde hodně na to srdcem. A jak se to dělá srdcem, to je třeba. No. Pan Rimer určitě jo. Sice jsme se tam mírně nepohodli v tom, že aromaterapie je na nic, ale vykuřování je nejlepší, ano. Je zase třeba u nějakých aromaterapeutů zase, že homeopatie není tak léčivá jako aromaterapie, tak musím říct, že pro mě je nejhlubší teda
probaty, ale nic není nejlepší. Mnohdy to fakt jako všechno doplňuju, všechno to používám dohromady a jako celek, to je prostě darda a pomůže. Ale jenom vykuřování, nebo jenom aromaterapie, nebo jenom homeopatie, kolikrát třeba nepomůže, jenom bylinky, jo, prostě fakt je potřeba to propojovat a všechno má nějaké své místo v tom zdraví a v tom léčení toho člověka. A bych třeba chtěl říct tady na tom místě, že třeba co se týče bachových esencí, tak třeba jakoby klasicky byliny docela těžko jako regulují emoce. A zase ty bachovky jsou na to úžasné. Přesně, ty jsou hlavně na ty emoce. Takže vlastně ono se to různě všechno doplňuje, jakoby aromaterapie, bachovky, vykuřání, jakoby všechno to jde jedno s druhým a to, co člověk zrovna potřebuje, tak vlastně podle toho. No. Přesně. Takže bachovky taky můžou. Osvícený lék. No, mě hodně dala vlastně škola přírodních terapií v Českém Krumlově, kde právě jsem poznal pana Rimmera, kde jsem vlastně perfektně poznal bachovky, takže to mě jako hodně dává. No. Teď jdeme do Českého Krumlova za tou Olgou Královou, ta má taky svoji nějakou zahradu a certifikovala si mídla. S tou budu mít také živé vysílání, také potom příští týden v pondělí a zase to bude uložené. Energie od Ksenie zdarma pro vás. Tak jo, tak další dotaz? Tak, pak tam máme demenci. Vlastně... Demence. Demence v podstatě jakoby se hodně někdy třeba i podceňuje, pozdě diagnostikuje, že se jako říká, jako ta babička je popletená, tak jo, jakože to je v podstatě normální. Úplně normální to není, vždycky by vlastně každá počínající demence měla být řádně vyšetřená, případně řádně zaléčená. A vlastně já jsem dělal minulý rok přednášku pro vlastně takový mezinárodní jako sympózium vlastně bylinkový, který bylo tady z okolností v Brně a myslím, že nějaká aromaterapie. Aromaterapie bylinky od Aničky Kruto a Krutová. To je každým rokem, letos taky a většinou jsem tam pozvána, což je mi velkou ctí. Mám tam taky nějakou vždycky přednášku, destilujeme právě tam, ukazujeme destilaci právě vždycky nějaké té bylinky, většinou koncem září, jsou to furty stejný, jo, prostě levandule, jo, zase bude jako letos, jo. Já tady mám, jsem tu, myslím, donesla nějakou naši vydestilovanou, a ji potom najdu. Ale jestli jsem ji sem dala, nebo se možná chtěla dát, jo. A tak já ti to potom ukážu soukromě naši sbírku, jo. Takže aromaterapie bylinky, bývá to většinou v polovině nebo koncem září. To je velká akce. Toto konkrétně právě bylo trošičku jiný, protože to bylo vlastně to byl kongres. Oni mají sobotu kongres a v neděli mají festival. Je to tak, no, je to tak. A tam právě jsem měl přednášku asi hodinu a půl dlouhou jenom o nervovém systému, vlastně a bylinkách, které jakoby ovlivňují právě tyto věci, jako je Parkinsonova, Alzheimerova, nespavost, stres, napětí, úzkost, jo, tak tam vlastně tady ty bylinky. A tam vlastně právě tu demenci, jakoby jsem si našel i zahraniční materiály a zjistil, vlastně dočetl jsem se, že na demenci jsou dobré i na dvouhlavoční, ginkgo biloba. To nám, já teda musím říct, že já mám teďka za sebou s Ivou Valentovou, to je zase přes tkáňové soli, za chvíli budu zmínit, že budeme mít tkáňové soli u štítné žlázy, tak to je osobka, která prostě se věnuje hospicu domácímu, mobilnímu, normálnímu, věnuje se právě domov důchodců a podobně. A my jsme teďka byli týden v Praze právě na akreditovaném kurzu přes Evropskou unii jako důstojná péče o pacienty s Alzheimerem. A tam tu gingo, dobře, tam jako nějaká moc jako prevence nebo něco, že jako, že to je dost nečestná nemoc, která právě nejde nějakým způsobem podchytit a prostě neví si s ní, jakože lékař je rady, ale právě tam tu gingo tu gingo bilobu právě doporučovali jako prevenci. Ono vlastně ty demence se dají rozlišit v podstatě na dva druhy. Jedna je teda ta Alzheimer 3. Alzheimer má, jo, 3 stupně, 2, jo, dobrý, jo, ano, jo, dobrý, promiň. Vlastně Alzheimer, on tam se ukládají takové jakoby plaky vlastně v mozku a z toho důvodu ten člověk jakoby nějakým způsobem dementní. A pak ještě jakoby taková ta demence z toho, že se jakoby ucpávají celé, že ten mozek stárne, dá se říct, no. A vlastně tady na takovou to klasickou, takovou tu demenci, na tu Alzheimerovi jsou s malinkou jiný bylinky, ale vlastně v těch dotazech, které byly pod tam, vlastně v těch komentářích, tak tam se právě někdo ptal na tu klasickou demenci a tam se právě používá to ginkgo biloba nebo Línán. Potom se používá meduňka.
A tak té mi tady roste hodně, no, výborně. No. Tak třetí bylinka je ženšen. Ženšen vlastně praví, že ideální kořen. Potom Vitánie snodárna, Vitánia somnifera a kurkuma. Takže vlastně tady ta kurkuma je turický olej, máme tež. Ten já velmi ráda používám. Můžeš zatím povídat, no. Jo, já ti... Tak tady, já jim... kurkuma. Jo. To mám zase od firmy Florihana, Kateřina Kloudová. Ano. A tu kurkumu já právě hodně ráda používám, že ona je hodně protizánětlivá i jako eterický olej a i proti bolesti jako takové. Třeba Hana Jasmínka, od ní mám taky samozřejmě aroma školu a spoustu kurzů a tak dále, tak krásná, že? Taky taková silná. No, tak ta právě tam právě byl pan Zouhar Heleli, nebo tak prostě Zoujíček, jo, to je bosonový lékař, berber, a ten právě říkal, že ten eterický olej z kurkumy je něco, je lepší jak ibalgin. Takže já jsem ho začala používat a někdy mi voní jako vanilka. Jo, já ti dám i vanilku. Mám úžasnou vanilku, má Salus firma, ale úplně teďka novou má i vanilku zase Florihana, Aroma Atelier, Kateřina Kloudová, ale i ten Salus má krásnou vanilku. A firma Salus. A prostě něčím mi to tam trošinku ten ocásek připomíná. No, vanilka daleko příjemně. No tak dobře, ale je tam, že jo, je tam ten ocásek té vanilky. Já možná mám vytrénovaný tak ten nos, jako by aroma terapeutí. Takže určitě, no, takhle, no. A to je mimochodem vanilka i dobrá proti plísním, jsem si teďka vzpomněla. Jako kurkuma je úžasná bylina, mimo jiné třeba dobrá i na klouby, což si budeme potom za chvilku povídat, takže určitě kurkuma je fajn. Jinak ještě k tomu ginkku bilobě, k tomu jinak dvouhalčnímu, tam bys měl používat list, který se sbírá víceméně na konci léta, kdy má už vlastně na okraji listu takové jakoby zažloutnutí na okraji toho listu. To je ideální čas a ten list by se měl, neměl by se vařit, neměl by se dělat nějaké studené výluhy, ale ideálně dát do lihu, protože vlastně líh jakoby nejlépe vlastně ty ginkgosidy, vlastně ty látky, které tam jsou v něm, tak se nejlépe vymacerují v lihu. Takže voda není dobrá, vařící voda není dobrá, jo, ale mělo by se to dát do lihu. Ideálně ho nějakým způsobem mechanicky narušit, to znamená buď třeba naklepat nějakým dřevěnou paličkou, nebo nasekat na drobno třeba keramickým nožem, nějakou narušit, protože on je docela tvrdý, takže vlastně tam i ta koncentrace lihu měla být trošku vyšší, třeba kolem těch 80%. A právě ta tinktura z toho ginkka, tak ta je jakoby neúčinnější vlastně. No, takže to nám říkali taky. Jak potom tkáňové soli, třeba kali fusforicum a calcarea fusforica. Jo, tam je právě proti, aby nevápnil ten mozek, aby se to tam neukládal, tak to se doporučuje. Zároveň toto kalifosforikum a kalkareafosforikum je i vynikající třeba na energii, ADHD pro děti a tak dále. To mám zase online kurz tkáňové soli a tam se o tom jako v mnoha hodinách bavím, jo, ale tkáňové soli to potom budeme brát u té štítné žlázy. Takže jenom zopakuju té demence, Inan, meduňka, ženšen, vitánie a kurkuma. Jak ta vitánie somnifera, vitánie snodárna, to je taková zvláštní rostlinka, ze které se používají převážně. Tu znám zase od Věry Žďárské z bylinkové zahrady ve Vátici, takže prostě ta snodárna, jo, prostě ta hodně jako používá tady tuto bylinku. Takže ta Vitania somnifera je zvláštní tím, že ona umí prohloubit pozornost přes den a současně prohloubit vlastně spánek v noci, takže ona vlastně jakoby podtrhuje nebo zvýrazňuje ten cirkadiální cyklus, znamená spánek v dění, že jo, spánek v dění, člověk vzhůru usíná a tak dále, tak ona vlastně potrhne, zlepší vlastně, takže ten člověk jako je přes den pozornější a v noci líp spí, takže ta Vitania snodárna je v tomto zajímavá, takže kromě té demence vlastně ten člověk jako by se mu zlepší pozornost a v noci líp spí, takže to vlastně je velice, velice vhodná, že vlastně pro ty dementní lidi, protože ti právě trápí jako tu rodinu svou, která o ně pečuje, že v noci bývají neklidní a právě ta Vitánie třeba jim pomáhá. Takže to je těch pět rostlin, které jsou pro tu demenci vhodné. Když jsme u těch tkáňových solí, tak tam je právě perfektní na tu demenci magnéska fosforika.
kalika, tkáňová sůl, bavíme se o tkáňové soli, to je vlastně, já to tady mám už připravené na tu štítnou žlázu a to je právě v takzvané depotenci, ano, decimální, tady třeba šestka, to znamená, že to je mírně odhmotněné, to znamená, že ono to s tím tělem lépe komunikuje, než když si dám tu materii v minerálu třeba z lékárny. V té D6 se to právě komunikuje s tím tělem a pomáhá to třeba, uvádím většinou od mých učitelek zase inženýrka Iva Valentová, uroboros.cz, anebo právě tady biominerál miluju, ale ty tkáňové soli existují a i Adler, DHU a podobně, to úplně jedno, jaké berete. Já miluju biominerál, protože mi vyhovuje i ta osoba, která je vyrábí v Bratislavě, Žaneta Trumplová-Brachňáková a ta je třeba úžasná v tom, že třeba pěstuje prastarou pšenici, prazrnko se to jmenovalo, nevím, jak se to jmenuje teď, protože nedávno měnila název, jo, a prostě je úžasná a ona právě spolupracovala s Adlerem a začala taky vyrábět některé ty tkáňové soli a oni právě, ta tkáňová sůl dokáže komunikovat s tím tělem, takže když si třeba vezmu kalkerovou fosforiku, což je vápník, tak když řeknete lékaři, ber vápník na vlastně, když máš přebytek vápníku, tu kalcifikaci, ber vápník, tak řeknou Pane Bože, který s prominutím debil vám to poradil. Ale to je právě kouzlo tkáňové soli, že vezmeme tu kalkerovou fosforiku a pokud je hodně toho vápníku, tak to pomůže odbourat a pokud je málo, tak to doplní. Jo? A tam právě ta kalifosforikum na tu demenci, tak ta je právě na ten mozek, energii, paměť, má červenou barvu, říkám, mám o tom můj online kurz tkáňové soli, je i v mém online klubu Moci si pomoci tento kurz, i samostatně si ho můžete koupit a tam právě je třeba dobré někdy do 4 hodin jenom tuto tkáňovou sůl brát, protože ona dává tu energii, nakopává, jo, a pak, to tam právě vykládám své zkušenosti v tom kurzu, ale ta magnéska fosforika je přímo právě u té demence doporučovaná jako tkáňová sůl. Tak. Jinak jdeme ještě k tomu vápníku. Neznamená to, že třeba když hodně berete vápníku, že automaticky budete mít aterosklerózu. Ateroskleróza je v podstatě, bylo to jakoby zjištěno vlastně v až v posledních letech, desetiletích, že je to v podstatě zánět intimy, jakoby té vnitřní výstelky té cévy. Takže pokud jakoby prostě nejste, jakoby pokud ty cévy nejsou zaniceny, tak nemají tendenci tvořit právě aterosklerotický nános. Jinak řečeno, pokud je tělo zdravé, tak v podstatě tam ty nánosy ani vznikat nemusí, i když má třeba vysoký vápník. No. Takže to, ono to všechno se vším jakoby souvisí. Když se člověk pohybuje, že jo, tím pohybem se to krásně reguluje a tak, no, ten vápník. Takže tak. Další jsme tam měli paměť a soustředění. To určitě terapii nebo nějakým způsobem řeší jakoby hodně lidí. Já zase tady mám napsané teda blinky, nicméně samozřejmě všechno se vším souvisí. V podstatě, když nějakým způsobem je tělo vyčerpané, tak ta paměť a soustředění víceméně automaticky je zhoršená. Jinak teda co se týče těch bylinek, tak tam pomáhá bakopa neboli brahmí. Bakopa drobnolistá, to je taková rostlinka, která se dá u nás pěstovat, ale jenom ve skleníku, protože to vlastně tropická rostlina, která vyžaduje hodně velký horko a hodně velkou vysokou vlhkost. Takže to je bakopa. Potom na paměť a soustředění je meduňka, ač je vlastně jako mírně sedativní, proto vlastně ona se dává do těch směsí, aby to nebyla jenom meduňka, nepřevažovala, ale vlastně dává se do té směsí. Takže meduňka se tam používá na tu paměť a soustředění. Potom rozchodnice růžová, což je takový jakoby adaptogen. A taky dobrý účinek vlastně na paměť mají přepážky oplodí ořešáku královského. To jsou takový ty ano, plánky uprostřed. Vůbec celkově z toho ořešáku používáme i ty skořápky, na čaj zalíváme třeba při kašlu nebo nějakých respiračních onemocnění. A samotný ten ořek, máme z něho i rostlinný olej, který je královský samozřejmě. Můžeme si ho normálně třeba do něho potom i kapat eterický olej, protože jak jsem říkala na začátku, eterický olej se ředí do rostlinného oleje a ten právě z toho ořešáku je vynikající na takový ty hnisavý záležitosti a starou kůži. Jo, mám velmi dobrou zkušenost, protože můj manžel lisuje rostlinné oleje, takže používáme a jako je fakt perfektní. A když už jsme u těch bachovek, tak tam v bachovkách zase existuje takzvaný balnu, což je ořešák a to je právě vynikající bachová
esence při změnách, nebo když potřebujeme nějakou ochranu, obranu, stěhujeme se, rozešli jsme se, protože ten ořešák má specifickou vůni, která vlastně odpuzuje ty, co k němu nepatří, k tomu ořešáku. Jo? A taky samozřejmě víceméně kolem něho by nic jakože prej nemělo růst, ale nám roste teda. Jo, kolem ořešáku, což je zajímavý. No, takže tak. Oni vlastně některé rostliny, jako je třeba tymián, nebo právě ten ořešák, vlastně uvolňují určité látky vlastně do svého blízkého okolí a tím nějakým způsobem omezují nebo redukují růst jiných rostlin. No. Myslím, že nějaké alopatické, nebo nějak má to takový nějaký podobný název, takže skutečně některé rostliny si vlastně takhle jako brání. A třeba ten tymián, to je celkem jakoby nízký keřík, že on je jasně nějak takhle vysoký, takže když by ho přerostla nějaký třeba kozlík, který má metr a půl, tak by měl ten tymián velký problém, takže právě proto vlastně se ty léčivé rostliny takhle chrání, aby vlastně kolem nich, aby měli ten prostor životně, aby měli to světlo, že? Takže vlastně, aby měli vodu, protože když ten kozlík by třeba tu vodu, že ho spotřeboval, i když to je zrovna nevhodný příklad, protože tymián je hodně jakoby rostlina, která má ráda hodně sucho a kozlík hodně spíš vlhko, takže to není úplně jako ideální příklad, ale prostě jako na to vysvětlení základní asi by to mohlo jakoby stačit vlastně. No. A v aromaterapii není tymián jako tymián. Protože to zase zmiňuju v mém online kurzu Studium Brána Kslací aromaterapie. Já mám celkem 5 druhů eterických olejů, v roce družím 4, protože ještě jeden toto. A určitě máme takzvaný linalol, cineol, jo, tady máš ten cineol. Cineol je více na dýchání, ano, linalol je více protizánětlivý. Ten tady jako protáhne, tak ten to tak ano, tady je tymián zase linalol, vždycky je potřeba dávat bacha na vršky. Ano. Neprohodit, jo. No, takže jo, takže cineol je třeba velice ve zkratce lepší na dýchání, neměli by ho děti, protože 1,8 cineol prostě může způsobit u malých dětí prostě astmatikum a tak dále, to vykládám v mém kurzu. Linalol, děti můžou, to jakože linalol, to je zase protizánětlivý. Potom máme tymián geraniol, ten je zase vynikající na psychiku. Výrazně jemnější než ty ostatní. Ano, a ten můžou děti taky. Ten můžou zbyt. No. Ten je prostě fakt jako jemnější. Můžou i děti, úzkosti, hysterie, jo. Potom mám tymián jemný, tujanol 4, no to prostě se nějak to. A ten už je. Ten s tím už zase opatrně a toto právě všechno já probírám od 20. okýnka v mém online kurzu Stopní brána k srdci aromaterapie a tady je Borneo silný. A ten je úplně opravdu silný, takový tymol, borneol, to jsou opravdu extra silné, můžou až popálit tu pokožku, určitě ne dětem, jo, a to jsou až antibiotika, to je co, tady tenhle ten. A voní pěkně, všecky. No, jo, takže to je prostě jenom tymián v aromaterapii, 5 vlastně eterických olejů, 5 chemotypů a už se musí prostě s tím zacházet, už to má své specifika a tak dále, takže není tymián jako tymián, ale když si zapamatujete tymián linalol, tak je to paráda. Tak jinak bychom neměli používat nově od roku 2014 eterické oleje na malé děti od 9-12 let. A to je myšleno jako aplikovat třeba na kůži? Vůbec celkově. Dokonce Katarína Svoboda, která učila biochemii na Institutu aromaterapie, říkala, že by určitě do 5 let třeba vůbec ani neměli čuchat, ňufat. A to je vědkyně, a to je lékař, nebo vědkyně jsou takový třeba jako extrémní. Určitě některé ty eterické oleje, jako třeba pomeranč, nebo ty citrusy, nebo prostě i to geranium, jo, prostě vanilka, tak třeba v malém množství klidně do aromalampy, když to není třeba v blízkosti tváře, nebo nás dřív totiž, já tu aromaterapii se tak zajímám, jako studovala jsem tak už od roku 2006, tak tam nás právě učili třeba, že jsme i eterický olej, eukalyptus, tam je taky více těch biochemických specifikací a tam třeba byl kamaldulensis nebo radiata, ten byl od 9 měsíců,
jo, ten Camaldolensis třeba už od novorození a tatekňově ne, zakázané až od těch 12 let. A to všechno já právě vysvětluji v tom online kurzu Vstupní brána k srdci aromaterapie. A když by se třeba do nějaké velké místnosti použila třeba jedna jediná kapka do vlastně celé té aromalampy, tak to je tak malý množství, že by to... Nepoužívá se jenom jedna jediná kapka, protože ve chvíli, kdy človíček, jako jedna jediná vůně se nepoužívá, aby byla konkrétní, protože když človíček má nějaký smutek, tak si může takzvaně zakotvit nějakou tu negativní emoci do té vůně. Proto je dobré používat ty směsi. Jo? A to je jedna věc. A druhá věc je, vždycky by to mělo vonět. To znamená, třeba když jsem měla ještě malé dětičky, dvě moje, jedno vlastní a v pěstonství, tak my jsme vždycky prostě se posadili a oni společně se mnou vybírali vůně, které nám všem voněly. A to jsme potom, třeba jsme, já nevím, takový trojlístek nebo čtyřlístek a vybrali jsme prostě do té aromalampy ještě ty eterické oje, které třeba k sobě ladí. Jo, protože třeba pro mě levandule a rozmarín, rozmarín bornelon, to znamená ten kafrovitý, neladí. Pokud je to levandule angustifolia nebo jeli vera, což je levandule pravá, která sklidňuje. Pokud je to levandula třeba spike nebo teďka mi ta motýlkovatá, jak se jmenuje tam levandule motýlkovatá. Já si vzpomenu, to je moje úplně oblíbená, že jsem meditovala v severní Africe. Jo? Já si vzpomenu, jak se jmenuje, jo? Levandule motýlkovatá. Ta má více toho kafru, takže s tím rozmarínem ladí. Jo, to, že je potřeba fakt jako vědět ty chemotypy, aby si člověk neudělal takový nějaký ten burdel, hlavně teda spíš si myslím, že v psychice, ale ono to má i kontraindikace z léky. My tu máme dotaz, Biněčku, nedostává moc ke slovu, moc jsem se na něj těšila, tak já už stichnu a my si popovídáme teda, v soukromí. Nakolik je kurkuma kontraindikovaná vzhledem k žlučovým kamenům? Tak já se tou kurkumou až tak jakoby rozsáhle nezabývám, takže u tohoto si úplně nejsem jistý u té kurkumy. No, tam to úplně jakoby nevím. To bych se musel dostudovat. U té kurkumy u toho kořene. Já mám na... No, dobře, já budu sticha. Ne, povídej. Dobře, jinak ještě já jsem si potom napsala poznámku, že k paměti a k soustředění, že by se mohly využít právě i ta aromaterapie. Napsal jsem si tam vlastně ten tymián. A že jakoby jsem někde četl, že by byl vhodný. A potom určitě to mi říkalo víc lidí rozmarína. Rozmarína, protože tam vlastně byly vlastně provedeny, myslím, že to bylo ve Francii, protože ve Francii, že tam mají ty esenciální oleje, tam jenom natvrdlo, tam všude esenciální oleje. Tak tam se dělá ale nějaká... Ale Francii ho můžou ty eterické oleje jenom lékaři. Jo, tam nemůže jako nějaký obyčejný člověk. Tam se právě dělala nějaká studie a bylo vlastně zjištěno, že ta rozmarína výrazně zlepšuje vlastně tu krátkodobou paměť, vlastně, takže jakoby to soustředění a tu paměť, že jakoby celkem. Ano, to jsou, eterické oleje, víc jich je, mám to ve vstupní bráně k srdci aromaterapie. Takže tak, no. Potom se někdo ptal na oční zákaly, tam mám takovou jakoby směsku, která celkem zdá se uspokojivě funguje v tom, že buď nějakým způsobem zastaví jakoby další rozvoj toho očního zákalu, nebo případně třeba i malinko jakoby zlepší. Samozřejmě jsou dva oční zákaly, máme šedý a zelený oční zákal, takže to je katarakta a glaukom. Nicméně tady ta směska je jakoby víceméně univerzální. Samozřejmě u glaukomu to je stav, který ohrožuje zrak, protože tam je jakoby takový přetlak vlastně a může to způsobit až slepotu, takže vždycky je nutná u zeleného zákalu spolupráce s očním lékařem, to je velice jako důležitý. Nicméně taková směs, která se celkem jako v mé praxi osvědčila, je kokotice čínská, potom sporí, tam jsou trošku... Jestli jste slyšeli špatně kokotice, jo? No, kokotice. Já jsem to schválně tak rychle přišel. No ne, právě proto jsem to radši zdůraznila, aby lidé věděli. Protože když mám nějaký přednášky o kurzi, tak vždycky, co to říkal? takže na oční zákal kokotice čínská 50%, potom sporíš, takže verbena 10%, kopřiva kořen 10%, rozrazil lékařský 10%, měsíček 10% a přeslička 10%. A tady tato směs se zdá být jakoby celkem účinná a vlastně ta kokotice tam nejdůležitější, tam má vlastně těch 50% té směsi. A ještě potom na oční zákaly zevně se vlastně jakoby bylináři říkají, že vlaštovičník jakoby
jako rozsvítí ten zrak, nebo jakoby prozře ten zrak vlastně nějakým způsobem, takže se používá to mléko, to oranžové z toho vlaštovičníku, nicméně víme, že vlaštovičníkové je mlíko takový to oranžový, že vypaluje bradavice, takže je velice, velice silný, takže vlastně to v podstatě žíravina, takže na tu rohovku, vlastně na to velice citlivý oko by neměl jako přímo přijít a ředí se to 1:10 zhruba, takže jedna kapka vlastně to je toho vlaštovičníkového jako mlíka do 10 kapek vody zhruba, jo, nemusím, že to bylo jako úplně přesně, nějakým způsobem potom to oko jakoby protřít. Že, takže. To jsme se bavili právě v tom prvním vysílání, protože já jsem si většinou ten vlaštovičník dávala rovnou do oka, což opravdu pálilo. A já si třeba pamatuju od pana Janči, z receptáře z těch knih pana Janči, na imunitu právě 30 gramů vlaštovičníku, 30 gramů měsíčku a 30 gramů té vratiče, 20 gramů vlaštovičníku a 30 gramů měsíčku. Toto zalít, nechat 15 minut louhovat, nechat přes noc, vytáhnout, nechat přes noc a potom popíjet právě po čajových nebo polévkových lžičkách přes den. Jo? Třeba 3 lžičky za den. A že to je vynikající právě na ty oči, žluční, játra a že to je silně na imunitu. Akorát tam trošku problém s tím vratičem, protože má vlastně obrovské množství tujonu, takže on se považuje za jedovatý. Právě takže... proto, fakt to mám v některé té knize, právě proto jsem to zmínila, protože vím, že minule si mi odpověděl na ten vlaštovičník, proto se tě chci zeptat na ten vratič, protože ten já znám spíš zevně jako repelent třeba, jo, nebo na ty plísně a tak. A tady té jedné knížce byl tady tento recept. Je pravda, že pan Janča z Entrychoď byli takový trošku radaři, takže občas některé věci jakoby napsali takový dost tajavý. Já bych teda ten vratič úplně asi jakoby nepoužil. No. Jakoby tam, já bych se trošku bál toho tujonu, že asi by ho nepoužil. No. Asi by to bylo na imunitu nebo na... Na imunitu. Na imunitu, no. Tam bych použil asi jiný léčivý rostlin, jich teda spousta vlastně, který jakoby dobře modulují tu imunitu a ten vratič toho by se jako asi trošku bál. No. Jinak, ale je pravda, že vlaštovičník větší je silně protizánětlivá rostlina, takže takový ti, já jsem to možná už říkal minule, nevím, takový ti lidi, kteří mají jakoby chronický záněty a nemůžou se jich zbavit a furt se to s něma táhne, tak zrovna ten vlaštovičník je taková rostlina, která to jakoby rozsekne vlastně a ten zánět jakoby zastaví. Takže je to mimo jiné rostlina, která velice silně podporuje žlučník a játra. Takže v podstatě on jakoby je velice, velice jako účinný na tyto věci. No. Vlaštovičník větší. No, to je právě to, že my jsme se právě v začátku bavili o tom pelínku šalvy, že obsahuje tujon, což je vratič taky, proto mě to překvapilo a chtěla jsem vidět násol. Jo. Ale ten jako tinkturu z vlaštovičníku správně dávkovanou, já vždycky dávám jakoby 100 gramů vlastně vlaštovičníku na 1 litr lihu a kape se jenom tak 3x denně 20 kapek, ne víc, protože vlastně pak se to dává podle motnosti, ale u dětí třeba vůbec se nepoužívá vlaštovičník, ale nicméně je to právě dobrá rostlina na ty játra vlastně, na ty chronické záněty, jako je to dobrá rostlina. A někdy vlastně na těch bylinkových kurzech trošku jako frajeřím a kousíček toho vlaštovičníkového listu jako i s ním a je to takový hořký, není to úplně moc chutný, takový pálivě hořký, má to chuť. Ale protože lidi si myslí jako vlaštovičník, ježišmarja, to je jedovatý, to ne, jo, ale ono to tak jako úplně není, ono, když si vezmete ten malinký kousíček, tak vám to jakoby, se tak cítíte jakoby celkem dobře, takže jako když, je to všecko o dávce, takže nemůžete sníst jako takhle si sníst hrst vlaštovičníku, to byste se pozvraceli, ale to by ani nedali stejně, kousíček listu, tak je to v pohodě, takže to v cajku. Výborně. A vratič teda ne, vratič takže ne, kdybyste potom četli, že hodně se třeba sdílí právě tady ty recepty, tak jsem chtěla tady na toto upozornit, že teda kdyby, myslím, že to psal Janča, já to potom najdu v knížce, jste četli 30 gramů vratiče, 20 chelidonia, čili vlaštovičníku a 30 měsíčku, tak vratič fakt ne. A ten vratič, to je taková rostlinka, musím taky říkat návratníček a vlastně je takový nějaký říká se, že tam, kde utrhnete ten vratič, takže se časem jakoby na to místo se vrátíte. Vlastně v té životní nějaké cestě, takže se jakoby na to místo díky tomu vratič, který máte mi někde v kapse nebo někde u sebe, tak díky tomu se pak vrátíte. Že třeba když jako lidé, nevím, třeba šel někdo do války, nějaký muž nebo tak si měl ten vratič utrhnout do kapsy, že prý pak, no, aby se vrátil. No. Takže bylo takový docela s tím vratičem, je to takový to. No, a jinak je to rostlina, která se dává do oken, do stájí, protože odpuzuje velice celkem efektivně, přesně no, tak hodně, odpuzuje, no, ale, odpuzuje komáry a muchy. Zevně, ne vnitřně. V těch stájích se používá do oken, jakoby, aby vlastně tam ty látky, vlastně to aroma odpuzuje ten hmyz.
No, já to dávám třeba do tinktury a pak si to dávám do těch repelentních krém. Takže já ti dám vratič do kapsy, aby si se zvíjíčku vrátil. Jo, tak vrátil. To je hezky, dobře. Jinak z těch repelentních dalších rostlin pak ještě, pardon, se používá určitě rozmarína, ta je to silně, to taky nemají rádi mizáci. A ještě potom tea tree olej taky se používá, takže to je takový typický, jakoby se používá do těch repelentních. A je ta turanka, jak jsme se zmiňovali, ta je taky hodně repelentní, jako těch repelentních. Je hodně. I vanilka třeba odpuzuje pavouky. Tak, a už jsi ticha? Nevěděl. Aha, tak jo. My máme radši ty síťky na oknech, víš, jako vanilka je drahá. Nemáš rada pavouky? Jako nedělají nějak moc, jo, ale musela jsem si to odblokovávat. Dřív jsem je nemusela, ale teďka už jako zvládám. Občas i v ubrousku vezmu a vyhodím, ale jinak nemusím. Tak, dobře. Super pojít. Ne, dobrý. A pak se tam někdo ptal na ulcerozní kolitidu, to je vlastně takový jakoby zánět tlustého střeva, kdy ten člověk může mít třeba nějaké krvavé průjmy a podobně, je to taková celkem nepříjemná nemoc. Celkem uspokojivě funguje zase taková směska, a to je puškovorec, lnice květel, mochna stříbrná, šalvěj, plíněk pravý a římbaba. Zase některé rostliny jsou tam hodně silné, jako je třeba ten plíněk pravý, takže právě proto se dá vlastně do té směsi. A možná bych tady vyzdvihl v té směsi dvě rostliny, a to je lnice květel, která má vysokou afinitu k tlustému střevu a velice tomu tlustému střevu pomáhá vlastně nejenom u té ulcerozní kolitidy, ale i u Crohnovy choroby nebo třeba i u hemoroidu, takže vlastně ono má takový celkem univerzální použití na to tlusté střevo. A pak římbaba. Římbaba je vlastně kopretina, kterou si jakoby lidi automaticky spojí vlastně s migrénou. Nicméně římbaba dobře pomáhá na záněty tlustého střeva. Takže vlastně nebrat to jakoby jako vytržení, ale že pomáhá vlastně i v nějaké jiné indikaci. Jeden pán, který měl ulcerozní kolitidu, se celkem dobře pomohl tím, že zredukoval složité cukry. On o tom má takový dlouhý povídání, až tak jakoby do hloubky, až tak tomu nerozumím. Nicméně má svůj web, jmenuje se uzdravtesejídlem.cz, a tam vlastně povídá tu svou cestu, že prostě bral kopy léku a vlastně potom úplně překopal jídelníček a vlastně dal se z těch složitých cukrů na ty jednoduché cukry a naprosto drasticky mu to zlepšilo vlastně to jeho zdraví a právě těch léků se postupně nějakým způsobem redukuje nebo se jich zbavuje. Takže vlastně na to uzdravtesejídlem.cz, kdo má ulcerozní kolitidu, zkuste se podívat, jako poslouchal jsem toho pána asi půl hodiny a připadlo mě to celkem takový logický, jako to, co on říká. Takže možná je to nějakým způsobem cesta. No. Ono v podstatě vůbec, to o tom by vám mohla říct moje kamarádka Zuzka Švédová, magistra, která je nutriční terapeut a ona vlastně velice se věnuje, ona je z Bedivoště u Prostějova, věnuje se vlastně stravě. A s tou stravou dokáže opravdu divy, jo. Takže v podstatě velice pomáhá různým lidem třeba s cukrovkou, ale spoustě a spoustě další. Říká vlastně, proč lepek vadí a tak dále. Které oleje jsou třeba, které pomáhají vlastně tomu zdraví a tak dále. Takže ta strava, ta je i tradiční čínská medicína se velice věnuje stravě a strava je naprosto zásadní. Vlastně, jo. Ty bylinky, že když už nějaká nemoc vznikne a tak, a lepší je samozřejmě každé nemoci předcházet, jakoby prevence. A ta strava právě opravdu velice záleží na tom, co jíte, že? Protože když prostě jíte třeba hodně masa, že tak potom máte dnu asi takový unavení a takový prostě špatný celý, nebo třeba uzeniny, nebo nějaký třeba masný sýr a tak, takže to jsou třeba nějaké věci, které dost jakoby ubližují. Takže opravdu ta strava je velice důležitá a lidmi je to dost podceňováno. Děkuji. Dlouhý monolog. V pořádku. Jsi hostem, takže já budu sticha. Jasně. Ne, pořádku. Jako, klidně si nějakou třeba máš poznámku k věci. Tak ne, tam vidím, že máš puškvorec. Tak puškvorec právě, kandovaný puškvorec. V jednom živém vysílání s inženýrkou Věrou Žďárskou, to najdete energie od Ksenie zdarma pro vás. Tam jsem ho chutnala. A to bylo něco tak hnusného pro mě, že já v tom živém vysílání jsem si to tak jako dala v domění, jakože wow, jo, Věruška, něco fajn. A já jsem normálně musela z toho záběru odejít, že se mi mírně zvedl jako žaludek, jo, takže jak bys ty třeba doporučil puškvorec na tu ulcerozní kolitidu? Když se zlomí, tak jako ten kořen, když se zlomí, tak lépe voní než chutná. Jako docela pěkně zvoní. Chuť je taková trošku horší. A právě proto vlastně, že některé bylinky třeba nechutnají vůbec dobře, třeba plník pravý, tak je takový docela jako hustný, hořký, jako těžko poživatelný, i když ten se jako nikdy nepoužívá v nějaký velký množství, právě protože obsahuje tujon. Nicméně, když má třeba žena zastavenou menstruaci, tak jakoby velice
velice pomáhá na zastavenou menstruaci. Zase podle tradiční čínské medicíny, podle určitých principů je to celkem složitý, nebudeme nějak toto. Takže tam v podstatě třeba ten puškovec pomáhá a plně pomáhá na zastavenou menstruaci, ale puškovec pomáhá právě na to tlustý střevo. Ty se stala vlastně, to, já jsem vlastně začal s tím, že dobré je používat ty byliny právě i z tohoto důvodu ve směsi, protože vlastně ta hnusná chuť, kterou ty jsi vlastně cítila, tak jakoby trošku se rozplyne, nebo jakoby víc zanikne. Takže tak. A proto jsou dobrý tinktury, protože tam máš vlastně 25 vlastně kapek té tinktury zhruba, 25 kapek tinktury, dáš si to do vody a tím, že to naředíš, tak to vypiješ a nějak to moc necítíš v podstatě. No. Když to kandovaný puškvorec, docela by mě zajímalo, jestli to někomu chutná, To je koncentrovaná chuť. To bylo teda, no. Jinak vlastně taková zajímavost, puškvorec má vysokou afinitu tlustému střevu, takže pomáhá zase víceméně na všechny, skoro na všechny ty potíže tlustého střeva. A rostlina, která roste u vody, která je vzácná a je chráněná, Vachta trojlistá zase má vysokou afinitu k žaludku, takže když máte víceméně jakýkoliv žaludeční potíže, tak pomáhá velice ta vachta. Pak ještě třeba bylinka, která pomáhá na záněty žaludku, velice, velice efektivní, je ožanka kalamandra, taková hlukavkovitá rostlinka. Já jsem ti slíbil, že ti možná seženu, že? To nevadí, příště. Jo. Já jsem teďka v Kroměříži v zámeckých zahradách a tam měli spoustu té ožanky, no. Takže já potom, jak bude, tak ti pak dovezu někdy. Dobře. To se těším. Jo. Ona je pěkná, hezká ta rostlinka, no. Klidně si řekni. Paní se zastavila. Jako ty jsi říkal, já se tě budu ptát, protože jo, to nevím, ale je pravda, že my si můžeme pokecat soukromně, jak kdo bude chtít, tak přijde na můj kurz nebo něco. A je pravda teda, že teda dám jako slovo tobě. Jo, a my si tu pak tady, co mám připravené, pokecáme soukromně. Jo, ale tak jako kdybys něco měla, tak určitě, že by třeba potom, my tam máme hnedka objeden dotaz, tam máme potom pohybový systém a třeba já jsem si chtěla zeptat, protože používám vlastně kostivalovou mast, která je velice účinná, o tom si ještě řekneme. A já tam dávám jenom proto, protože kostival jako kořen nemá nějakou žádnou výraznou vůni. On je takový jakoby prostě mdlej, že oni ti lidi prostě potřebují barvu a vůni. Takže já jsem tam dával jsem tam vlastně do té mastičky, respektive dávám třeba nějakou mandarinku pomerančinu, aby to jakoby ještě vonilo. Ale vím, že určitě jsou esenciální oleje, které by se dali použít vyloženě na ty klouby. Právě. Určitě, kadidlo. Tak to nechám slovo. Ano, kadidlo, jo. Můžeš si ňufnout. To je kadidlovník vlastně. Ano, to je ten stromeček, co mám vlastně od baubo.cz, to je taky moje kamarádka, která vyrábí zase keramiku, nádherné sošky, prostě krása, tak tam mě dávala dva, teď zatím jsou to keříčky kadidlovníku, takže z něho, z Ománu třeba, nebo ze Saudské Arábie se ten kadidlovník Olivum Sacrum nebo Boswellia se nařeže a taková pryskyřice a ta se destiluje. Z toho máme i hydrolát, ten můžeš i ochutnat. To mám od firmy Jasmínky, protože ta byla přímo i v Ománu, tak si klidně můžeš kápnout. Hydrolát můžeš, etrický olej moc nedoporučuji. Ano. Potom určitě tady mám od Jasmínky nádherné konopí, protože právě do těch s tím kostivalem je výborný. Co dobrý, to no, ne, jako tak je to. Jako sirup. No. A to můžeš právě jako takhle vnitřně, jo, ty hydroláty. Zase ne všechny, ale celkem jo. A já tady mám někde to konopí. Třeba nevím, jestli dělá hydrolát z borovice, ale třeba borovice borovice, jasné. A borovice máme pokroucenou, tady mám zrovna v ruce borovice pokroucenou, máme přímorskou. Já jsem právě myslel spíš hydrolát, protože vlastně ono, jakoby borovice má takzvané fitoncidní látky, které velice pomáhají vlastně třeba zánětům dásní a podobně. Takže v borovice, ono se říká, že když máte na Vánoce stromeček, takže ho nemáte hned vyhazovat, ale máte otrhat vlastně, pokud je to z nějakého zdravého místa, kde byla jakoby ta borovice pěstovaná, takže máte otrhat vlastně ty větvičky a udělat z toho tinkturu vlastně právě na třeba i klidně odvar, pokud máte nějaký jednorázový a máte vlastně tím vypachovat ústa, protože to velice pomáhá těm dásním, že my jsme se dneska bavili o těch dásních, takže borovice je velice dobrá, jako díky těm fitoncidním látkám. My si ho vždycky vydestilujeme. Právě, že potom ti dám ňufnu, nevím, jestli máme tady nebo v práci, právě hydrolát z borovice.
A zase máme té borovice víc a já vůbec nevím, kam jsem dala to konopí, tak ať je to potom, jo. Konopí, libavka, to jsou všechno třeba etrické oleje, které já potom dávám právě proti bolesti do té masti, nicméně s libavkou velmi opatrně, protože ředí krev a podobně. Jo. Takže když bych dělal tu... Konopí. Konopí, krásné konopí, má třeba firma Jasmínka nebo Nobilis. Takže když bych dělal tu kostivalovou mast, tak vhodný je například kafr, který hezky voní, kadidlo. S kafrem opatrně, to je taky výborný, ale právě nemusí, hodně nabuzuje a nemusí ho zase epileptici, srdcaři a podobně. A nebo teda použít to konopí, ale já vždycky mám trošku hosty kvůli tomu THC. Ne, to tam není, to se tam nevidí. I to i v tom kadidlu třeba je lepší potom brát si kadidlo třeba kvalitní, pryskyřit si, užívat vnitřně, normálně i polknout a tak. Vždycky vidím ty lidi, jak si to někde namažou a potom mě budou psat nějaký dopisy, že chytla policie, že si lizli, až tam měli tam vás. Ne, tak toto ne, toto ne. A to si můžeš, že mufal jsi s tom konopí? Ke konopí ne, ale... No právě. Tak to je taky úžasné na pokožku, protože tam potom tady máme prosím taková kouš, specifická vůně to konopí, ale ono jako i když roste, když se kouří, jo, tak je to vždycky specifická vůně. Hodně lidí se mě třeba ptá na to konopí. Konopí je hodně složitá rostlina, u které se musí vědět strašně moc věcí, aby správně fungovala ve správnou dobu. A proto já vždycky říkám, že vlastně tady umím nějaký, řekněme třeba 200 léčivých rostlin, ale tomu konopí se nevinu, protože to je fakt velká věda. Takže v podstatě jenom několik vyvolených víceméně lidí nebo jedna lékařka, která se tomu věnuje, ale to konopí se fakt musí jako umět dobře, aby vám ve správnou chvíli na správném místě pomohlo, aby to bylo efektivní. Takže i z toho důvodu já se konopí jako nevěnuju. Tak, ač někteří jsou třeba z toho zklamení, tak konopí neumím. Přiznávám se. Máme dotaz, prosím, puškvorec a kouření uvádíte žvíkat, že je dobrý na odvykání. To je to žvíkání, jakože ten, kdo to zvládne, tak v podstatě jakoby ano, v podstatě nějaká forma jakoby čaje nebo taky pomáhá. Ještě jedna rostlinka, která dobře pomáhá zvládat abstinenční příznaky, a to třeba i u alkoholismu nebo právě u toho kouření, se jmenuje Aralie Manžucká, kde se používá kořen a ona vlastně celkem efektivně odbourává úzkosti vlastně z toho odvykání, ten odvykací syndrom. Takže Aralie Manžucká, dá se u nás i pěstovat, pár lidí, co znám, tak i pěstuje. I Vláďa Vytásek, bylinář, mi vlastně dával, akorát mě ožrali srny, takže už ji dneska nemám. Takže odvykací kůl. Asi potřebovali. No. Já vlastně mám takovou zahrádku v Určicích u Prostějova a tam jsem neměl doposud plod, takže vždycky, když tam byla nějaká starost, tak přišli srny a zežrali mi, takže jsem se rozhodl, že letos postavím plod, protože to už fakt takhle nejde. No. Ty zásný rostliny, to se těžko zahádí a pak přijde se dá zežrat. Ne. A připrav se, že oni umí i podlíz, když to udělal špatně. A taky my jsme tady udělali plod a to stádo do toho vrazilo, oni si to nevšimli. Ráno jako blázen, plod zase špatně, že jo? Ještě, že nemají, jak byl Rumburák, jak měl takový ten černý plášť, že by se až by najednou se objevili v té zahradě, ještě, že tak. To... No. Dobře. Tak. Dobře, tak jo. To jsme teda přeskočili k tomu pohybovému systému. Hodně lidí trápí v podstatě bolesti kloubu, bolesti páteře. Já používám vlastně některé rostliny, které se mi dobře osvědčily. Jedna z těch hlavních je Harpagophytum ležaté, vlastně čertův dráb se tomu taky říká. Je to rostlina, která roste v Africe, používá se z ní kořen. A ta rostlina, já jsem v podstatě si jakoby zkusil jenom tak dát vlastně do toho repertoáru tinktur, které vyrábím. A překvapily mě velice pozitivní reference lidí, až jsem to jako nečekal, že fakt ti lidi říkali, že opravdu je líp, míň bolí klouby a míň bolí páteř. Neříkám to proto, protože bych to chtěl prodat, mě až tak o ty peníze jakoby nejde, než bych jim měl jako tolik peněz, ale prostě jakoby vždycky já mám ty priority trošku jinde, takže ty tinktury se snažím jakoby nešidit a mě tam jakoby to správný gramáž, tu správnou gramáž těch bylin a tak dál. A právě to u toho Harpagophyta opravdu ty reference těch lidí byly velice příznivý, takže to Harpagophytum ležaté se používá buď vnitř,
vnitřně, anebo se může používat i v formě nějakého gelu, který se natírá právě třeba na páteř nebo na klouby. Takže funguje to tak. Já mám vlastně takovou jakoby neoficiální, zatím jako není v prodeji směs, která se mi osvědčila, uvidí, možná třeba příští rok potom dám do prodeje, uvidíme. A je to Harpagophytum tlustice. Tlustice je taková rostlina, kterou pěstují lidé běžně na okně. No, doma, a ona, ano, pokojovka. No, a ona má různý účinky, a třeba trošku ovlivňuje epilepsii a tak dále a tak dále. A ta tlustice se mi osvědčila, právě taky pomáhá. Pak teda ta kurkuma, která vlastně jakoby obecně má dobrý účinky na ty klouby. A rakitník. A rakitník z toho důvodu, že obsahuje vitamin C. A vitamin C je potřeba k tomu, aby vznikaly vlastně kolagenní vaziva, jo, a jakoby ta chrupavka by se správně vytvářela a tak dále. Takže rakitník jakoby rád používám i vlastně v této směsi pro ona obecně dobře příznivě vlastně působí na klouby, takže rád ho používám do směsi. Takže tady těchto, takže jedno to zopakuju, takže Harpagophytum, tlustice, kurkuma a rakitník. A nebo zevně potom ještě ten Harpagophytum gel, ze který jako nevyrábí, nemám s tím zkušenosti, a pak samozřejmě kostivalová mast. Kostivalová mast je úžasná věc, s tou mám velice jakoby pozitivní zkušenosti a pomáhá opravdu, ať jsou to klouby, natržený sval, šlachy, vazy, nějaký kožní jakoby postižení kůže, třeba nějaká pořezaná kůže, poškozená kůže, nebo třeba na páteř, nebo na křečové žíly taky pomáhá, takže v podstatě teoreticky by se dá použít i na hemoroidy. Takže vlastně ten kostival opravdu je velice, velice univerzální léčivá rostlina na spoustu věcí ve formě mastí nebo tinktury. Nepoužívá se nikdy kostival vnitřně, protože vlastně obsahuje pyrrolizové alkaloidy, které můžou teoreticky poškodit játra, takže to člověk by mohl dospět nějaké rakovině. A používá se kostivalový kořen do té tinktury, který se sbírá samozřejmě buď brzo na jaře nebo na podzim. Když vlastně ta rostlina je zatáhla, protože vlastně ta síla potom není v té nati zelené, ale v tom kořenu, což je jakoby zásoba na ten další rok, na to jaro. Takže tak je to s kostivalem. Mám tady dotaz, prosím, co čertův dráb a oslabené ledviny, lze ho užívat? Myslím si, že tam by problém teoreticky nemusel být, nicméně problém je tam s tím Harpagophytem neboli čertovým drápem a varfarinem, protože on jakoby docela má vliv na ředění krve, takže teoreticky, když by člověk používal vlastně varfarin s tím čertovým drápem, tak by měl chodit častěji na kontroly INR, jak vlastně ta krev je srážlivá. Neznamená to jako automaticky, že jako nemůžete, ale je dobrý chodit na ty kontroly, protože při tom užívání se může změnit ta hodnota toho INR. No. To stejný u té libavky. Já ti zatím najdu libavku, můžeš pokračovat. Oni jsou v podstatě nějakých zhruba, řekněme, nějakých 15-20 rostlin, které opravdu mají vliv na krevní srážlivost, a u toho varfarinu je vždycky potřeba na to dávat pozor. Když si najdete na mém webu blinky pro všechny, co a zadáte si do vyhledávání slovo varfarin, tak se vám vlastně objeví vlastně seznam těch, nebo prokliknete, tak se vám objeví seznam těch rostlin, u kterých je potřeba nějaká opatrnost. Jedna z nejsilnějších rostlin, které ředí krev, je komunice. Komunice lékařská, tak ta se musí opravdu opatrně. Komunice, proto komuň vlastně je kůň, takže protože měli rádi koně, takže proto vlastně komunice. Takže to byl v podstatě ten pohybový systém. Ještě jedna věc, to vždycky říkala paní inženýrka Věra Žďárská, že pomáhá na bolesti páteře, že se mají natírat páteř třezalkovým olejem. Takže třezalkový olej, protože, ale slyšel jsem to z více zdrojů. To je brousovka, to je brouzová masáž, to mi maséři s Dornovou metodou se používá, třezalka, ta je vlastně antidepresivum bacha, potom i vnitřně při lécích a podobně na deprese. Určitě, vlastně pro tu zevní aplikaci ten třezalkový olej má dobrý vliv vlastně na flexibilitu té mezivratlové plotenky. Takže v podstatě ta plotinka potom je jakoby ohebnější a nemá takovou tendenci vyhřeznout, že? Protože to, co vás bolí vlastně v té páteři většinou, neříkám, že vždycky může to být nějaký artrotický změny, ale právě ten výhřez plotenky je největší peklo, protože to vám pak tlačí vlastně na ten míšní kořen a to je právě to, co bolí, případně vystřeluje do nějaké končetiny. Přesně. Vlastně ta brouzová masáž s tou třezalkou je jediná masáž, která se může použít i při išiasu. Tam se používá ta třezalka, pracuje se jenom s páteří a tak se jako uvolňují právě ty obratle od sebe, aby právě pustili ten išias, což je nerv velký jak malíček. A pak se vlastně na to dává hřvábný papír, aby pomocí osmozy, jakože prostě to šlo do těla, jo, a tak dále.
Jinak, jak jsi říkal s tou třezálkou, že vlastně s těma lékama pozor tam hlavně vnitřně, protože třezálka je takový jako drastický čistič a ona vlastně všecko, co v těle nemá být a nepatří, tak ona se snaží, jakoby ty látky z té třezálky se snaží to vlastně vypudit pryč, takže formou přes ledviny a játra vlastně to dá všecko pryč, takže ty léky, které jsou chemicky, které tam jakoby nemají vůbec co dělat, že podle přírody, tak vlastně ta třezálka se snaží je eliminovat z toho těla a díky tomu vlastně... Antikoncepce a podobně. Taky, ano, taky, takže vlastně díky tomu ona vlastně takhle to tělo čistí, no. Takže. Máme tady dotaz. Ta směs čertův dráb, tlustice, kurkuma, rakitník, to je směs tinktur nebo jako to je tinktura, no. To je směsná tinktura. Já právě převážně používám tinktury, ty čaje dělám, kromě toho, co dneska pijeme, to je vlastně ten Jančův ledvinový čaj. A dal jsem tam trošku ostropestřice semínka rozdrcenýho. Tak, jakoby, tak většinou dělám ty tinktury, no, v podstatě, no. Ale jo, ale ten... Máš aj certifikovanou tinkturárnu, že hodně času a všeho ti to vzalo, než že tam se pracuje s alkoholem a tak, že? Přesně tak, no, jakoby to povídání o tom vzniku tinkturárny trvalo to 3/4 roku, bylo tam hodně vyřizování, hodně věcí, protože byla doba koronaviru, tak jsem vyřešil přes datovou schránku a musel jsem samozřejmě splnit podmínky hygieny, takže omyvatelné plochy a tak dál. Mám tam požární hlásiče, mám tam požární ty přístroje, takový červený, co se dávají na stěnu, vlastně celní úřad po mně chtěl, abych dal do oken mříže, protože tam vlastně ten líh, který jakoby nějakou dobu není zdáněný, takže jakoby těch podmínek jsem musel splnit hodně, nicméně povedlo se a naštěstí teda musím zaklepat, většinou ti úředníci byli ochotní, takže jsem byl jakoby rád, že jste Olomouce a z toho Prostějova to šlo celkem jako po másle, takže jsem byl rád, no, nebyla to už taková hruza. Takže ty vlastně tu tinkturu tedy čertův dráb, tlustice, kurkuma, rakitník prodáváš? Teď ještě neprodávám. To bude zároveň, jak jsi říkal, že sbíráš ty empirické znalosti. Je to pravda, když vlastně dělám nějakou tinkturu, jako tu směsnou, tak já právě ji vyrobím jako neoficiálně, dám ji pár svým přátelům, to jsou jakoby takový pokusní králičci a oni většinou jakoby řeknou, jako pomáhá to, nebo ani moc ne, většinou to jako pomáhá, takže to, a pak teprve vlastně ji dáme do toho oficiálního objemu. Takže takhle v podstatě jinak to ani nejde, dá se říct. No. Tak se budeme všichni těšit příští rok. Na tinkturu, na klouby a tak dál. Jo. Dobře. Pak tam byl dotaz na lupénku. Lupénka je takové celkem složité systémové onemocnění. Vnitřně se mi jakoby nějakým způsobem osvědčila směs dvojzubec trojdílný, což je rostlina, která má velice přísný vliv na kůži obecně. Dvojzubec trojdílný, my si ho znáš, neznáš, to rostlina, která roste častokrát na březích stojatých vod, nebo třeba i některý... A znáš latinsky některý, třeba, protože některé znám jenom latinsky. Ten trojzubec neznám. Neznáš. No, jakoby, to nevadí. No. On vlastně, takže on se dá sbírat i u nás v přírodě. Je to rostlina, která velice pomáhá právě těm klubním potížím, jak, pardon, kožním potížím, jak vnitřně, tak zevně, jakoby, protože vždycky, když máme nějaký kožní problém, tak musíme ovlivnit i to vnitřní prostředí. Nejčastější problém je u jater, no. Takže máme tam v té směsi na tu lupenku, ten dvojzubec, potom lnici květel, pampelišku kořen, ta právě má hodně příznivý vliv na játra a tím, že podpoříte ty játra, tak ty kožní potíže jsou méně výrazné. Vyvíjolka trojbarevná, pír plazivý, což je taková rostlinka, ze které se to je v podstatě tráva, pír plazivý je tráva, z ní se používá kořen, který je příznivý, má vliv na metabolismus, ale vlastně i třeba na tu lupenku. Potom pěťour malouborný, to je takový... Pěťour? Kokotice a pindol. Jde to dohromady? No, perfektně. Já si myslím, že jo, jako myslím, že ve směsi, víš, to je asi jediné, co si budu pamatovat. Takže pěťour malouborný, to je taková plevelnatá rostlina, která roste běžně v záhonku v podstatě. Jakoby, pěťour malouborný. Pěťour, abych někoho nepopletla, jo? Pěťour. Jo, je to rostlinka, kterou jakoby právě to, a ona má i vliv, i ten vliv, že je mléko, jak se tomu říká, když podporuje, mlékotvorná bylina, takže v podstatě pomáhá. Máš to slovo? Znám, jasně, jo. Takže mlékotvorná, takže pomáhá vlastně maminkám, které jako kojí, tak s ní můžou třeba dělat třeba mléko, čaj. A nebo ještě jedna z rostlin, které jsou mlékotvorné, je pískavice řecké seno. Z toho mám je rostlinný olej od jasminky. Pěkně drahý. To věřím, no. Ten dávám na čuňu, abych byla jakože hezčí a podobně. No. Zmládla.
No. Jo, abys mládla. A naopak rostlina, která zastavuje kojení, je šalvy. Šalvy zase jako má ten opačný účinek, takže vlastně kojící žena by neměla nikdy, pokud chce kojit, tak by tu šalvy neměla vlastně jakoby pít tady z tohoto důvodu. Nicméně to jsme teda trošku odbočili a vlastně v té směsi u toho pěťouru jsme skončili a pak ještě vylín viržínský. To je takový strom, který se jakoby celkem těžko zhání, teda pěstuju na svojí zahradě, tam se používá převážně list kůra. Takže ta směs na tu lupenku, která jakoby podle mě funguje, je dvojzubec, lnice, pampeliška kořen, violka trojbarevná, pír plazivý kořen, pěťour nať a ten vilín list. Pěťour. V dietetice je dobrá řepa, protože zase opět řepa velice silně podporuje játra. A zevně na tu lupenku by se vhodila a hodila superhojivá mast. Vlastně to taková mastička, kterou teďka já vyrábím, celkem dobrý jakoby, efekt má. U jednoho pána, který měl řitní trhlinu, vlastně, což je takový celkem velký problém, protože se velice těžko vlastně uzdravuje ta řitní trhlina a tam ta mast mu velice pomohla, protože se s tím celkem dlouhou dobu trápil a ta mast mu vlastně pomohla jakoby epitalizovat vlastně tu tkáň a hezky se mu to jakoby uzavřelo. Ta superhojivá mast obsahuje třezalku, podražec, arniku, měsíček a řepík, přičemž podražec křovištní je rostlina, která je silně epitelizační, takže právě když vám třeba někde chybí jakoby kůže nebo potřebujete vlastně, aby se ta kůže nějak dorostla jakoby horizontálně, tak tam se ten podražec křovištní vlastně používá pro tady tento účel. Takže to je na tu lupenku ta superhojivá mast, ale může se určitě použít i měsíčková mast nebo i ta kostivalová mast v podstatě, nebo třeba i nálev z toho dvojzubce trojdílného, který vlastně, jak jsme říkali, že má velice dobrý účinek na kožní potíže různé. Já mám velmi dobrou zkušenost s černuchovým olejem, to je vlastně černucha seta, nigra sativa, tak ta je výborná i právě třeba na mozek, jo, kdy by měla obsahovat tymohydro, něco, jo, vidíš, že jsem to zapomněla, jo, ty jsi to říkala, jsem to věděla, no, přes chvilku jsi to říkala, no. A ta právě je vynikající na tu hlavu, jo, já tady ještě máme tu, to je taková lepka, to musíte to vidět, pro moje alchymistické učení, taková lepka, jo, školu alchymie, to mě zaujalo, všechny ostatní jsou normálně ve skleníce, a to je lepka, mám ještě jiné, ještě, prosím tě, tady teďka máme nějak moc dotazů, já četla, už nevím kde, že vratič květ ne, vratič nať ano, jen ve směsi. No, tak já právě protože vlastně ten vratič jako mi nepoužívám, tak jsem se mu až tak jako moc nevěnoval, ale jako moc bylináři, že by někdo říkal vyloženě. Pan Jenča to nespecifikuje v tom receptu, co jsem zmiňovala, Tak možná používá tu nať, jo? Já bych na tu tinkturu, na tu imunitu vlastně použil jiný bylinky, no. Jako ten vratič je fakt takový dost kontroverzní, ten bych nepoužil, no. Takže vratič škrtáme. Jo, je spousta jiných, jako bezpečnější bylinek, tak No. Ale kdyby, pan Janča je hodně právě populární, i ty jeho knížky, proto jsem to tu zmínila, jo, protože ne všechno, co je v knížkách, může být třeba od odborníků, třeba bezpečné, nebo já nevím, jak to nazvat. Pan Janče je samozřejmě můj učitel, jsem se ho nepoznala, ale jako miluju jeho knihy, mám všechny. Já jsem slyšel právě, že pan Janče se Zentrichem dělali různé experimenty s jedovatými rostlinami, že si jako aplikovali a dostávali se do nějakých halucinogenních stavů, někde jakoby bokem, jakoby, že o tom lidi moc nevěděli, údajně prý to tak jako je, no. Takže nevím, jak to... Psala jsem článek pro kouzlo vůní o mé kamarádce, přítelkyni inženýrce Věry Žďárské a tam právě ona je zažila, to jsou její učitelé, Janču a Zentrich, takže když jsme spolu a povídáme, tak jako je to moc hezké. Jo, tak takže je na tom něco pravdy, jo. Ano, byli to čertíci, to byli, no. Takže to bychom měli, teďka další, pokud používám léky, u kterých se nesmí třezelka, tak olej v ně používat mohu. No, není to až takový zásadní problém, protože v tom oleji třeba těch účinných látek není až tak moc a neprostopí v takové množství, aby právě zredukovali to množství těch látek vlastně z těch léků, takže není to až takový problém, dá se říct. Záleží na tom, co přesně vás trápí, jako si, taky jak velkou plochu, že když si potřete celý záda, tak už třeba může mít účinek i na ty léky, když si potřete nějakou malou ranku, že třeba třezalkový olej vynikající na spáleniny, že tak když máte nějakou malinkou spáleninu, že potřete si ji tady, a tak on... je to. I
barví, to znamená, že kdyby se tím celý člověk na to, tak si zabarví oblečení, takže se většinou dává do směsí, takže třeba za mě, pokud můžu do toho vstoupit, tak prostě je v pořádku. Jo, vnitřně zvlášť si léky opatrně. Přesně tak. Máte dost pokusných králíků, ráda bych se jim stala. Jo, to byla nějaká ta asi nějaká možná ty klouby, myslím, že Že já zrovna nemám s kloubama zatím, jo. Takže kdyby, tak tady je zájemkyně. Jinak ještě teda, jestli můžu ještě k těm kloubům, to je takový celkem důležitý. Velký nosný klouby jsou ovlivněny podle vlastně celostní medicíny, o tradiční čínské medicíny, ledvinami. Takže pokud máte pořádku ledviny, tak velký nosný klouby by teoreticky mohly být jakoby v relativně dobrým stavu. A malý kloubky, vlastně třeba na rukách, když máte nějaké, tam někdo právě se ptal na revma těch drobných kloubků. Takže dá se říct, samozřejmě to jakoby opotřebování, ale pokud byste měli v pořádku jeden orgán, tak je menší pravděpodobnost, že se vám tak rychle opotřebují ty kloubky. A vlastně podle tradiční čínské medicíny už žlabinou tenkého střeva vlastně jsou malé klouby. Takže pokud máte v pořádku tenké střevo, tak ty kloubky by vám jakoby později odešly, měly by být v lepším stavu, dá se říct. No. Tak, trojzubec, dantoria. Který orgán souvisí s klouby? Tak to jsme, myslím, teďka řekli. Tak, ještě, když jsme vlastně se bavili o těch malých kloubkách, protože tam se na to vyloženě ptal někdo, že je od nějaké paní, nějaká dcera prostě má vlastně tu artrózku, tak tam důležitá je třeba i ta dietetika a tenkému střevu, který právě má vliv na ty malé kloubky, neprospívá hodně masa, bílá mouka, surový cukr, rafinované pokrmy, uzeniny a konzervanty. A zase naopak dobré vlastně bylinky, které jakoby podporují to tenké střevo, jsou majoránka, tymián, kmín, líbeček, paprika, šalvěj, česnek medvědí, bazalka a hřebíček. Takže tak, no. Takže to je k těm kloubům, no. Prosím, něco na keloidní jizvy, děkuji, Stenej. Keloidní jizvy, to už je potom trošku problém v tom, že keloidní jizvy, když už jsou jako dokonány, tak se velice těžko léčí. Právě, že ideálně je vlastně léčit tu jizvu už tehdy, když ta jizva jakoby vznikne, když třeba prostě buď jako nějakým zraněním nebo při operaci, tak je ideálně vlastně už v tu dobu dávat vlastně léčivé rostliny, které těm jizvám prospívají, nebo jak to jakoby říct, jakože nevzniknou. Tam klidně může být třeba i obyčejný měsíčková mast, nebo s šípkovým olejem, ricinový, ten to rozpouští. Tak. No. A určitě tkáňová sůl, kalkarea, fluorika a kalimuriatikum. Jo, super, takže tak, jo. S tím velmi dobré zkušenosti. Hodila bys tam i ta superhojivá mast, by se tam hodila, anebo třeba ta kostivalová mast, jak jsem říkal, je dobrá i na kůži, ač si to jako hodně lidí neví. Takže tam toto by se dala použít, nebo vlastně ty věci, které zmenovala. No, mám velké lední jizvy, jsem řešila celkem často, protože to vlastně i stvrdne, jo, a je to prostě takový, jako bolí to hodně, protože tam je stagnace energie a tak budeme pokračovat. No, vlastně ono se dá koupit v lékárně, že on existuje nějaký bio, ale je to strašně drahý, takže těžká komerce, že jo, takže posledně, když si uděláte nějaký měsíčkovou mast, jo, tak vás to nestojí skoro nic. S šípkovým olejem, jo, a tady tyhle. Jak je to přes reklamu, tak vždycky dává to hodně peněz. A zjistí takový člověk potom, že tam je 0,0 nic stejného. Právě, že třeba u té kostivalové masti právě mě lidi říkají, jako, že ta tvoje kostivalová mast funguje a ta z lékárny nefunguje. A ptají se proč, no, protože já tam dávám hodně toho kostivalu, že jo, mě roste u potoka, tam nedaleko koník samozbírám prostě na louce takové krásné a mám ho spoustu, jo, takže ho tam opravdu dávám třeba jedna ku jedné, jo, a nešetřím jim, a proto je tak účinný, protože tam množství těch účinných látek vysoký. No, taky děláme. Mám vlastně v mém blogu Energie od Ksenie, mám taky recept na kostivalovou i měsíčkovou mast. Dá se přírodní cestou zmírnit problémy s karpály? No. Doporučuji masáž. Je s tím taky trošičku jakoby problém, do jisté míry tam může pomáhat i ta kostivalová mast, ale já jsem se dočetl někde nějakou bylinu, která má údajně příznivý vliv na karpální tunel, ale zapomněl jsem ji. A já mám bylinkovou poradnu. www.billport.cz, jako bylinková poradna, tak billport.cz. Tak když mi tam napíšete, tak já vím, kde to mám napsaný. Billport dohromady. Dohromady. Billport.cz. No, není to nic sporné, je to bylinková poradna. Takže www.billport.cz. Tentokrát mě to nenapadlo teda. No, jste přehodili teďka.
A tam mám ještě tak tu bylinku napíšu a údajně je učinám. Vím přesně, kdo mám napsanou, ale z hlavy mi to vypadlo. No. Takže, a jinak je ta kostivová mas taky nemusí být špatná pro tady tu indikaci. No. Mám zkušenosti s masážemi, protože vlastně to je od krční páteře, celé to je stáhlé až sem. Jo. Vlastně ty karpály je taková manžeta, tady hodně bývávají i usazeniny, takže už se mi podařilo kolikrát i rozmasírovat před operací. Tak. Pokračujeme dál. Ty karpální tunely, taková jenom zajímavost, často to mají lidi, kteří mají problémy se štítnou žlázou. Takže no, tak se blížíme ke štítné žláze. Jenom tak si jako pamatujte, tak jako by někde v boku paměti nebo mozku, že vlastně když máte karpální tunel, tak jako by i myslet na tu štítnou žlázu, jestli je to v pořádku. Tam to jako by nějakým způsobem zduří vlastně tuky a to vazivo vlastně, a takže myslet i na to jako by bokem. No. Dobře, takže půjdeme teda postupně dál. My už se opravdu dostáváme za kliniku k té štítné žláze. Nicméně ještě tady máme poslední téma a i časově nám to docela hezky vychází, jsme hodinu 36, a to je neplodnost. Takže v podstatě, častý dotaz. Tak já třeba můžu říct svoje a pak ty řekneš svoje. Takže jsi byl neplodný, jo? Ne, to ne. Ano, máš 10 dětí, jo? To ne, až takhle. Že já bych řekl svoje k té neplodnosti a ty bys pak, ty jsi něco... já si to potom nechám třeba na svoje, jo, protože... A tak čas jako mám. Oni se těšili na tebe. Já vím, ale tak ty máš zase nějaké zkušenosti. Tak já to řeknu podle sebe, potom klidně můžeš říct. My jsme se dostali té štítné žláze. Jo, ale to se už se k tomu blížíme. Takže u neplodnosti určitě důležitá, v podstatě, jak jsme si říkali pořád, tak je důležitá strava, takže v podstatě jakoby v uvozovkách jíst zdravě, to je vlastně komplex jakoby informací, takže cokoliv, co vás napadne, co je zdravýho, tak to víceméně nějakým způsobem konzumovat. Čokoláda. Potom zase problém s obezitou, protože právě, že obezní ženy mají daleko větší problém s otěhotněním, než vlastně ty hubenější. Má na eterický olej z kaká. Aha. A i kávu. To jsem teda pořádně. Aha. Jo, tak to je kakao, jo? Kakao extra od salusu, no. Jo. Nádherný eterák. A pak máme kávu, ale to máme z Vietnamu, když jsme byli, tak to je zase extra z kávy. Takže třeba kdyby někdo... To je kávu radši piju, ale... No, to je úplně prostě. No, ale fakt, jak počkává, no. To je káva, to není káva. Ano, to je káva. Taková voní, jako voní to krásně, ale no. Že bych netypl, že to káva, ale asi je, no, asi je, to napsali. Takže tak. Takže nekouřit, právě jak jsem říkal, problém nekouřit je s tou... Nekouřit cigarety. Cigarety, ano. Problém je s tou obezitou, protože obezní ženy vlastně mají jakoby větší problém otěhotnět. A určitě, a to je velice důležitý, dlouhodobý stres. On totiž funguje to v tom těle, když to řeknu velice jakoby jednoduše a laicky, tak jsou jako takové prekurzory hormonů, ze kterých se potom jakoby tvoří hormony. A jestliže vlastně nadledvinky spotřebují ty prekurzory na noradrenalin, adrenalin a kortizol, tak potom se nedostane vlastně na to, aby se vytvořily ty pohlavní hormony. Takže pokud jste ve stresu, aktivují se nadledvinky, spotřebují ty prekurzory a vlastně potom není z čeho vyrobit jakoby ty pohlavní hormony toho muže nebo té ženy. Takže stres je naprosto zásadní věc pro otěhotnění nebo početí. Otěhotní žena, počne muž, takže vlastně jo, takže to bylo jasno. No. A takže velice velice důležitý fakt jako na to hodně myslet. Takže kromě té stravy, kouření a tak dále, alkohol, že taky není příznivý pro spermie, tak hodně myslet na ten stres, že fakt jako, protože v podstatě, že jo, je to jakoby logický, že ta příroda nechce, aby vystresovaní lidi přivedli na svět potomstvo, že? Ta příroda ví, že něco se děje, že to není v pořádku a prostě ona to nechce, takže logicky to krásně o sebe zapadá, takže úplně příroda velice chytrá v tomto, jako ve všem, že jo? No. Takže tak, no. Takže to je k tomuto a když jsme si teda řekli jakoby ty režimové opatření obecně, tak z bylinek u muže je dobrý maraný kořen, který má obecně vliv dobrý na kvalitu jakoby spermatu, potom kotvičník, ten to má hodně podobný, a pak rostliny, které příznivě ovlivňují prostatu, jsou vrbka úzkolistá a vrbovka malokvětá, že protože prostata je taky potřeba, že aby všecko, jakoby to sperma, vlastně ta spermatická tekutina, aby právě se tvořila. Takže tady tyto čtyři rostliny. Takže u muže maralý kořen, kotvičník, vrbka úzkolistá, vrbovka malokvětá. A u ženy dobře funguje směs drmek, vrbka úzkolistá, šizandra, andělika, kohoutek a kotvičník. Zase ten kotvičník se tam objevuje, protože on má příznivý vliv vlastně u mužů i u žen. A jedna taková pěkná vlastně tady z té směsi rostlinka se jmenuje kohoutek luční, který mám moc rád, taková hezká rostlinka, taková růžovo-fialová, na loukách ji vidám, moc hezká. Takže je hodně jemná, takže vyloženě prostě určená pro ženy.
To je krásné. Jo, jo. Zdrmku máme taky eterický, ale i hydrolát, takže může člověk podpořit třeba i takhle vnitřně. Drmek je bylina, která jako jedna z mála podporuje vznik progesteronu v těle, takže jakoby hodně, to je zase spíš hodně taková jako gynekologická problematika, ale hodně třeba pomáhá v různých věcech, třeba ohledně klimakteria a tak dále, takže to by bylo na dlouhý povídání, to dneska nedáme. To zase někdy jindy. To jindy, no. Blížíme se. A ten estrogen, progesteron jsou velice důležitý vlastně jakoby pro správný klimakterium a správní otěhotnění a tak dále. A třeba i premenstruační syndrom, ale to už jsou už mlčí, protože to je fakt dlouhý povídání. Tam myslím berou i při umělém oplodnění, berou myslím ten progesteron, aby udrželi ten plod, ano, tak berou ty nějaké pilule dovnitř do ano, ano. Jo, jo, jo. Právě vlastně, když byste nechtěli vlastně brát ty pilule. Pipi, ano. Pilule do pipi. Tak právě tam by se dal použít ten drmek. Drmek mimo jiné má příznivý vliv i na jakoby těžkou, jakoby komplikovanou menstruaci, takže obecně vlastně, jo, ale je to problematika velká, nechci to otvírat, protože to bych se rozpovídal, abych se nezastavil. To je třeba příště. Přesně tak, no. Jenomže my jsme vlastně se slíbili na začátku, že probereme vlastně to, co je docela těžké, a to je právě ta hypofunkce štítné žlázy. A tu hyperfunkci si dáme příště. To si necháme na příště, protože i ta hypofunkce je jako docela komplikovaná nemusím věc. Nemusím ti dávat ani vratič. Nemusím. Jo, jo, jo. Sliby se musí plnit. Jo, jo, jo. Na vratníček neboli vratič, no. Ohledně té štítné žlázy, v podstatě je to velice jakoby komplexní věc. Není to jako, že si vezmete blinku, která je třeba dobrá na štítnou žlázu, karbinec a je to vyřešený. Takhle to jako bohužel nefunguje. Bohužel vlastně v tom lidském těle, pokud se snažíte ovlivnit hormonální sféru, tak je to vlastně možná to jedno z toho nejtěžšího, jakoby, co vůbec je. Já jsem tady napsal v podstatě nějakých 10 řádků k tomu, aby jsme si jakoby, nebude to nějaká přednáška, ale spíš jenom tak jakoby nastínili, jako proč se to vůbec děje a tak dál. Ta příčina je hodně ve stresu, hodně ve stravě, hodně v genetice. Vliv na správnou funkci mají dle vlastně celostní medicíny nadledvinky, srdce, játra. Tam je to nějaký oheň, vlastně ledvin, oheň, srdce a tak dál. Do jisté míry a tedy ovlivňuje, jestli to bude hyperfunkce nebo hypofunkce. Příznaky snížené funkce štítné žlázy jsou, a teďka vlastně se může ten, kdo má podezření, tak se může v tom hledat. Je to únava, slabost, zácpa, zpomalené myšlení, takový to těstovitý myšlení, jakože než mu to dojde. Metabolismus, takže oni přibírají. Určitě. Suchá kůže, přesně tak to přibírání tam taky je, to nevím, jestli tady mám napsaný. Prodloužení menstruačního cyklu, bolesti kloubu, to třeba se moc jakoby, o tom jakoby, nějak způsobem třeba se to člověka nenapadne, ale i to tam vlastně do té symptomatiky zapadá. Potom nižší tělesná teplota po ránu, většinou pod 36,5 stupňů Celsia, takže vlastně člověk by si měl ráno vlastně měřit teplotu a pokud má opakovaně pod 36,5, tak je pravděpodobný, že má hypofunkci štítné žlázy. Někdy může být snížený puls a snížený tlak, ale není to úplně pravidlo. Někdy můžou být nažloutlé dlaně. Tam vlastně tam potom dochází k hromadění karotenoidů. Já myslím, že máš krásně růžový. A tam vlastně u těch hypofunkčních lidí dochází k hromadění karotenoidů, takže někdy u nějakých třeba 40% lidí můžou být nažloutlé dlaně. Potom samozřejmě zadržování vody, otoky nadvíčky a tak dál, takže to jsou jakoby takový ty příznaky štítné, snížené funkce štítné žlázy. Štítná žláza potřebuje jod, ale, a to je velice důležitý, za té podmínky, pokud není zvýšený vlastně dva jakoby ukazatele, které jsou v krvi, a to je anti-TPO a anti-TG, pokud jsou tyto dva vlastně jakoby zvýšené, tak byste té štítné žláze spíše ublížili, než pomohli. Je to takový celkem složitý, proč to vysvětlovat, ale vždycky, když byste chtěli se jako dopovat vlastně tím jodem, tak si nechte změřit to anti-TPO a anti-TG a pokud je to vyšší, tak jakoby nedopovat se vlastně tím jodem. Jod je obsažený mimo jiné ve stopkách třešní, potom vlastně co štítná žláza potřebuje, vitamin D určitě, potom zinek, hořčík, Selen je velice důležitý prvek, protože vlastně umožňuje přeměnu toho prekurzoru, toho hormonu T4 na T3, takže vlastně ten selen je potřeba a přitom selenu je celkem hodně málo ve stravě, takže vlastně paní doktorka Šimková, která vlastně řeší tady ty pacienty s tou nízkou nebo s tou hypofunkcí štítné žlázy, říkala, že vlastně ten selen jakoby vždycky substituuje, vlastně, že dodává těm lidem. A pak také jsou potřeba zdravá játra, protože vlastně ta zdravá játra jakoby umožňují, že tu změnu vlastně toho hormonu T4 na ten T3, který jakoby je účinný v těch tkáních.
Potom ve stravě je vhodný například MCT olej a omega-3 mastné kyseliny. Potom ve stravě u té hypofunkce štítné žlázy jsou vhodné žloutky, vařské ořechy, krutí maso, kurkuma, rozmarína, oregano, tymián. Tymián vlastně rozproudí yang ledvin vlastně podle tradiční čínské medicíny. Naopak pokud máte sníženou štítnou žlázu, velice nevhodná je soja, protože obsahuje takzvané strumigeny, které vlastně vychytávají ty hormony štítné žlázy, takže vlastně pak jakoby nemáte, dá se říct, jako velice, velice hrubě. U lidí, kteří mají slabou štítnou žlázu, není úplně ideální mléko, potom vlastně jakoby kasein, laktóza, potom není vhodný taky prozánětlivý lepek. A pokud milujeme léko, tak je, pardon, mléko, tak je možné ho vyměnit za nějaké třeba kokosové, mandlové, konopné nebo makové. Štítné žláze vadí, to znamená, že když chcete podpořit štítnou žlázu, tak neměli byste to dělat. Dlouhé půsty, hladovění, diety, chronický stres a kouření. Zase ten chronický stres, jak jsme říkali, nabourává úplně vlastně vždycky tu hormonální sféru, takže má vliv i na tu štítnou žlázu. Tak a teďka už se pomalu dostáváme na konec a vlastně problém je taky v neustálém zvyšování vlastně těch hormonů štítné žlázy tím, že vám vlastně lékař, jakoby západní lékař zvyšuje Letrox a Eutyrox. Ono totiž v tom těle se stane to, že ta štítná žláza začne jakoby lenošit vlastně a tím, že vy dodáváte neustále ten substitut, vlastně ten náhradní hormon, tak tím pádem jakoby ta štítná žláza čím dál méně pracuje a jakoby čím dál víc involuje, jakože prostě jako přestává pracovat. Takže vlastně ideální v podstatě je, jak jsem říkal, tady ty režimové opatření, jo, taková ta strava, nestres a tak dál, plus v podstatě plus, tak já jsem se zasekl. No. Tak si zatím se podívej. Já bych teda doplnila, že ten stres je hodně důležitý právě udržet nějak pod kontrolou. Dá se to i aromaterapií, našel jsi to? Já si myslím, že to byl ten stres, no. No. A protože vlastně ta štítná žláza je pod nadvládou hypotalamusu, hypofýzy a nadledvinek. A právě oni, jak jsou spolu prostě propojený, tak potom právě se může i zhoršovat ta štítná žláza. Jo, je to tak, no. A vlastně pomoci může i akupunktura a hormonální yoga. A vlastně úplně poslední poznámky, které mám, vlastně byliny, které jakoby nějakým způsobem podpoří vlastně tu štítnou žlázu, aby byla v vozovkách zdravá. Jsou to karbinec evropský, to je taková bylinka, která roste u rybníku, ale vlastně u vody jakoby na... A ten třeba pan Janča dává na první místo, karbinec. Ano. A Janča z Entrych používají taky horčiny, protože játra vlastně, aby přeměnili ten hormon T4 na ten T3, tak ty játra musí být v pořádku, takže vlastně z toho důvodu používají ty horčiny, takže třeba pampeliška kořeny, třeba dobrý na játra, nebo třeba ten vlaštovičník, takže vlastně jakoby taky pomáhají. Ostropestřec, pampeliška a vlaštovičník. Jsou tři takové jakože nejznámější bylinky na ty játra. A pak vlastně třeba docela hezky jakoby ten správný oheň vlastně podle té tradiční čínské medicíny jakoby posiluje kurkuma nebo třeba srdečník. A dobrá je třeba i šalvy, a to z toho důvodu, že ona podporuje ty receptory na ty hormony štítné žlázy, takže vlastně jakoby je to potom efektivní, že ty hormony tam jenom nelítají vlastně v té krvi, ale že vlastně i se jakoby navážou na ty receptory a vlastně zužitkují se, jakoby dá se říct, ty hormony. Tak, a to je v podstatě víceméně k té štítné žláze jakoby všechno, dá se říct. A ty ještě něco chtěla říct ohledně jodu a nějakých tkáňových solí. To si nechám do mého kurzu, online kurzu tkáňové soli. Já teda vím, že to s tou štítnou žlázou, že jsem to tak jakoby řekl dost jako v kostce. Je potřeba si to asi poslechnout jakoby nějakým způsobem znova a snažit se tom nějakým způsobem vyznat a snažit se dodržovat všechny ty režimové opatření, které by teoreticky mohly vést k tomu, že byste snížili vlastně množství toho letroxu nebo eutyroxu.
když se zadaří. No. Ale není to samozřejmě záležitost, že by to bylo prostě nevím, za týden. Jo. Někteří lidi mají třeba 20 let tu štítnou žlázu špatnou, takže třeba tohle trox třeba ze 150 třeba to sníží na 100, ale i to je nějakým způsobem úspěch. Že? Takže jako asi tak. Hmm. Třeba co se já ve své praxi setkávám, tak hodně právě začnou mít ženy problémy se štítnou žlázou v těhotenství. Že předtím měli zdravou štítnou žlázu, otěhotní a najednou mají problém. Takže tam se potom doporučují ty léky a třeba i ten jod, jo, protože ten jod, já ho teda mám hlavně tady v těch tkáňových solích, protože on je potom hlavně i důležitý třeba v tom těhotenství, protože on prochází vlastně tou placentou k tomu plodu a když chybí jod, tak potom se může třeba narodit i retardované dítě. Jo, protože to je kretenismus. Kretenismus, to není nadávka, IQ, ale slovo kretenismus existuje v medicíně přímo. Takže, Je to tak. Takže je to prostě hodně důležitý, protože vlastně ten jod, ono se říká, že jodu máme dost, ale posledních 30 let vlastně nám chybí kvůli tomu, že jsou ty pesticidy a různé chemikálie a ty pasty s fluorem a podobně a tím pádem prostě nám ten jod chybí, takže občas je dobré ho si dát a to většinou třeba člověk pozná, že víc sliní, protože je, je vlastně spojený se slinnými žlázami, žlázy, potom s žaludkem, že vlastně on je propojený ten jod z více prsními žlázy třeba a podobně. No a to asi pak už proberu v mém online kurzu tkáňové soli. Ale určitě je právě důležité vlastně zdůraznit, že ten jod jako jo, ale vlastně je teda všude možně ve stravě, ale že se jim nějakým způsobem můžete vlastně i jakoby nějakým způsobem přiotrávit. Takže to vlastně, co teďka říkala Ksenie, tak jsou právě ty příznaky vlastně té jakoby mírné otravy, protože pak jakoby to tělo spíš zatížíte, včetně té štítné žlázy. Jo. Nadbytek jodu jakoby škodí, dá se říct. Zánět v krku může být, problémy s dásněmi, to slinění hodně může být. Že to tělo si neví rady s tím jodem, ono tak neumí tak snadno jako vyloučit, takže si tím typická neví rady. Typická je kovová pachuť nebo chuť v ústech. To je vlastně, že je intoxikovaný, že má hodně toho jodu ten človíček v sobě. Fakt je prostě potřeba individuálně, ne na internetu, vem si jod. Já fakt doporučuji ten jod v těch tkáňových solích, protože, jak jsem říkala, dorovnává, jo, tam bych se vůbec toho nebála. No. Z duchovního hlediska, ježiš, duchovní hledisko, to bychom to byli teď dlouho. Žlázy ježně žijí svůj život jiný. No, tam je to vlastně pátá čakra, je to komunikace, je to ten čistý štít, většinou se třeba přisuzuje otci, dále tady je jazylka, to znamená, má v rovnováze levou a pravou stranu a tak dále. Tam bych se zase z duchovního hlediska nedržela toho, že žiju život jiný, ale mluvím pravdu, jak moc chci být upřímná k sobě, jak moc jsem upřímná k druhým, jo, a tak dále, jo, sebehodnota, tam je toho právě víc, protože tady struma, jo, a tak dále, jo, takže tam je to zánět třeba strumy, je boj říkat pravdu a podobně, no. Tak. Vlastně ta struma neboli vole, tak to značí, že ta štítná žláza se snaží vytvořit víc vlastně těch hormonů, nicméně z nějakého důvodu se jí to jakoby nedaří, takže třeba že ten centrální nervový systém, ten hypotalamus vytváří ten hormon TSH, vlastně, který jakoby stimuluje tu štítnou žlázu, ale pokud ta štítná žláza není v pořádku, že tam třeba nějaký ten zánět nebo má třeba málo toho jodu, tak vlastně potom ona se zvětšuje, to je vlastně ta příčina, proč se zvětšuje štítná žláza. Ono fakt je to jakoby komplexní problematika, to je jakoby všechno A je to dobrý potom někoho si najít, třeba individuálně pracovat. Já mám třeba klientku, která si štítnou žlázu kvantuje a už byla prohlášena za zdravou, jo, ale to už jsou takové vyšší levely, no, když jsme teda u toho spirituálního duchu. Myslím, že hodně lidí neví, co znamená to kvantování. No to je prostě energie, no to je vlastně kvantová fyzika, vychází z toho, že máme 0,00999% prázdnoty a jenom to 1% je jakože naplněné nějakým hmotným a my vlastně si těmi svými myšlenkami, tím svým záměrem a chováním vyplňujeme tu prázdnotu a pak si přivoláváme to, co potřebujeme, nebo to nejlepší možné pro
nás, což je třeba i ta smrt nebo prostě nemoc a tak. A údajně ještě štítné žláze nepřispívá, když jde člověk přes sebe, takzvaně. To znamená, že jakoby se nutíte, že to prostě musí být z nějakého důvodu a ta štítná žláza to nemá ráda. On vlastně každý orgán něco nemá jakoby rád, že ty ledviny, a tak dále, jakoby nemá rád. A ta štítná žláza rozhodná toto jako nemá ráda, že když se člověk nutí do něco, že to jako musí být prostě echt. Jako... Ona patří Merkuru. Jo, mimochodem ta pátá čakra, teda ne zrovna štítná žláza, což je posel. Anděl v překladu je posel, jo, takže vlastně jakým já jsem posel a podobně. A samozřejmě ten Merkur byl i jako bůh vlastně pocestných, jo, a tak, takže jestli jdu správně a podobně, no. Tak, prosím, kde najdu záznam? Záznam bude tady ve skupince, dále energie od Ksenie zdarma pro vás, nebo zdarma tam mám na těch mých webových stránkách a na YouTubeku. Tak jo. Tyjo, tak máme vážně 2 hodiny. No, krásný to plány. 2 hodiny tady. Máme chvíličku prostor. Ale... A to kdyby mě ta paní tam nesekla, tak jsme tady 3 hodiny. To je asi jo, no. To je asi pravda. Myslím, že ještě něco napadá. Tak si to zase můžeme nechat na příště. Máme tam tu neplodnost, jo. To určitě třeba bychom mohli. Potom tu hyperfunkci, zase štítné žlázy tam máme, jo. Tak to tak. A ještě reumatoidní artritis, jsem doptal. To jsou právě všechno takové jakoby složitý, ty autoimunitní, právě kam vlastně právě víceméně i ta hypofunkce štítné žlázy, tak je to do jisté míry autoimunitní nemoc. Tam právě je to složitý a strašně moc věcí souvisí s hodně věcmi. Třeba i to jakoby ten lepek ve stravě, že jo, jak se o tom hodně mluví, tak se zdá, že lepek je dost silně prozánětlivý, takže vlastně jakoby podporuje zánětí v těle, takže ten lepek jako není úplně ideální. A mě zaujalo, jak ty říkala, že nějaká paní Žaneta Brachňáková Trumplová, ta vlastně vyrábí i tady ty biominerátkáňové soli v Bratislavě. Velmi, velmi jako zajímavé. Oni mám třeba i Aurasomu kurz. Čekám na další, ale byl ten covid, takže nebyly žádný. Je to pro mě jako velmi zajímavé. Osůbka taky. A právě to, že ona vyrábí tu, nebo vlastně pěstuje tu starou pšenici. Ano, ona si tam koupila obrovské prostě pole, jo. A to je nějaká opravdu, která tu byla 2000 let před naším to počítám, ano. Prostě taková ta prazrnko se to jmenuje. A to je ale zajímavá mouka, knedlík s ní třeba neudělá, jo. To se rozpadne. No. Ale právě tato pšenice právě, jako by se říkala, že ta zdravější. Ano, a ta je i při tom lepku, ta při tom při té... tak je výborná, jo. Že ona právě má syna, který měl problém, myslím, i Downův syndrom, má nebo něco, že ona se o ně takhle jako stará a tak vlastně ona k tomu přišla skrz sebe. Je to farmaceutka ještě mimochodem, jo. No, a od ní mám právě kurzy těch tkáňových solí, jo, plus inženýrka Iva Valentová. Protože ona se v podstatě říká, že ta pšenice byla jakoby pěstovaná a šlechtěná. Ano, a tak byla přešlechtěná. Díky tomu tam tolik toho lepku, hodně v Rusku se to přešlechtilo. Protože to není přirozený, tak prostě to tělo na to reaguje, že nechce ten lepek. Takže mu to dělá špatně, tomu tělu to dělá špatně ten lepek. Ta strava je fakt velice důležitá, jako v tom zdraví určitě. Jo. Budete si někdy povídat o ledvinách, to je hezké. Budeme si povídat o ledvinách. Ledviny ty já mám ráda, strachy. Ledviny mám taky velice rád, vlastně element vody podle tradiční čínské medicíny a ledviny a nadledviny mají vliv úplně na všecko v těle, takže i na štítnou žlázu, na klouby, na třeba kostní dřeň, na uši, na spoustu věcí. Proto vlastně v ledvinách je uložené naše čchy, to znamená síla, proto starší lidé třeba začínají být hluší, protože mají už oslabenou tu čchy, tu životní sílu, už třeba se blíží prostě k tomu stáří a k tomu, že odejdou do toho jiného, do té jiné dimenze. No vlastně podle té tradiční čínské medicíny se ledviny otvírají do uší, takže vlastně jakoby to. A ozdobou ledvin jsou vlasy, takže v podstatě, když padají vlasy, tak vždycky je tam souvislost s ledvinami. Nebo šedivění vlasů, třeba když má někdo těžký dětství nebo něco, tak může být prostě už třeba v 17 jako já šedivej. Vyzkoušela jsem špaldu a vadí mi, bolí mě žaludek, jak když tam mám šutr. Tkáňová sůl, kalkara, fosforika, po jídle mám v žaludku šutr.
Tak zkuste, protože kalkara fosforika vlastně je i tkáňová sůl, která má nejenom na starosti vápní, ale zároveň i takové ty gelovité, jako je třeba mucin a podobně v žaludku, tak může třeba tkáňová sůl kalkara fosforika. S tím mám dobré zkušenosti. Tak. Tak jo. Tak já si myslím, že končíme 1:59, 30 minut. No, 30 sekund, no. Takže my se s váma teda loučíme. Já se omlouvám, jestli někdo chtěl poslouchat pana doktora Zbyňka Mlčocha, on prostě zase chtěl slyšet o té aromaterapii. Každopádně my si teďka třeba pokecáme a určitě dáme další vysílání na nějaké vaše prostě dotazy. Někdy zase třeba za čtvrt roku, nebo tak. No, určitě zase třeba na ten podzim, počkej čtvrt roku, co máme srpen, září, říjen, listopad. No, můžeme před Vánoci třeba a si dát sami sebe dárkem a udělat dárek pro druhé. Jo. Jinak se nemá dneska narození, takže už jsem přál dole, takže je všechno nejlepší. Donesl mi sladké víno, které já nemám ráda, tak si ho donesl na příště, o důvod víc, proč přijít. A máš tam i oříšky. Ano, oříšky, no, jako samozřejmě, no. A kdyby někdo mi chtěl dát víno, tak suchý bílý. Jo, suché bílé, takže super budu vidět. Tak, ráda poslouchám i tebe. Ježíš, no, děkuju. Tak, díky oběma. Takže my se s vámi teda všechno nej. No jo, a děkuju. Podporuje nás. Ještě taková, jenom taková věc, vlastně tady nahoře, vlastně na tom tvým pozemku se staví taková chaloupka. Ano, ano. Ve které se budou dělat kurzy. A my jsme dneska tam se byli podívat a já jsem dostal takový nápad, že by se tam, jak se třeba dělají ty letní kina, jak tam budou tady ty filmy. Ano. Takže by se tady vlastně ono tady, jak se nebyli u Brna, vlastně přímo u Brna. Já jsem Brno město. Brno město. No. Takže by se tam dal udělat jakoby místo letního kina, že by se tam dal udělat promítání. A že by se takový povídalo o ní, jako třeba večer nějaký takový, ano, taková sánce u Brýnek. V létě se tam vejde 60 lidí, čili jo, dáme židli, ale to nevím, každý si přinese svou vlastní židli, jo. A právě jsme s manželem, když jsme to stavili, říkám, ty, to tady bude prostě to letní kino, jo, no, takže budu ráda moc, že jsme si Zbyňečku sedli a že teda prostě máme takové to plány společné. Třeba příští rok by se dalo třeba něco No, přes den třeba prostě byste, ale zase s 60 lidmi polese, to asi trošku blbou, že? Ne, asi míně. No, prostě jo, nebo to udělat na dva dny. Ty bylinkové procházky většinou 25 lidí víc, ne, protože pak už neslyší. Jo, to je pravda, no, a uděláme prostě letní bylinkové kino. Režisér a producent Zbyněk Mlčoch. Tak jo, tak děkujeme moc, já všem, bylo to úžasné, hezký večer, gratuluji, děkuji, bylo to milé, poučné, výborně, tak to mám radost. Hezký večer. Tak jo, tak si mějte krásně. Zatím nashledanou, ahoj. 202. Přesně. Krásný.